kritika pana profesora Černického na způsob, jakým vlastně se dneska na těch uměleckých školách komunikuje a vlastně nějakým způsobem koexistuje. A také to vzbudilo poměrně jako velkou mediální vlnu a ohlasy. Takže na základě toho jsme se rozhodli, že bychom tu první naší, ten náš první debatní večer, kterými bychom i rádi odstartovali jakousi sérii do budoucna, věnovali právě tady tomuto tématu, který jsme nazvali jakožto parafrázi na slavný Gogénův obraz Kdo jsme, odkud přicházíme a kam jdeme, což má vlastně vyjádřit tu proměnu uměleckého vzdělávání a budeme se snažit i nějakým způsobem popsat nebo prostě vysvětlit, jak jen to bude možné i ten současný stav toho uměleckého výtvarného vzdělávání. Takže já bych tedy poprosil pana profesora, respektive my si všichni tykáme, kde se známe, takže já řeknu Jirku, jo, aby nám představil nebo jako přiblížil jakožto dlouholetý pedagog a vedoucí ateliéru malby. Co se vlastně jako v tom ateliéru odehrává? Jak probíhá ta výuka? Takže jak se učí? Jak se učí? Co já se můžu tam mluvit, děje? Já můžu mluvit sám za sebe samozřejmě. Když jsem přišel do školy, protože jsem kveruloval ještě za pana rektora Lišky, že se mi to nelíbí, jak funguje vysoká škola. Vlastně jsem nechtěl učit. Říkal, drž hubu. Já jsem nechtěl učit, buď to chceš změnit, nebo to nechceš změnit. Že jo? Tak já jsem se tady přihlásil na základě výzvy do výběrového řízení. Ku podivu jsem se dostal. A snažil jsem se teda změnit tu výuku tak, jak jsem si představoval, že by být měla. To znamená, že by měla být v první fázi otevřená. Mně se vždycky nelíbilo, když pedagog vlastně si zval studenty do kabinetu a tam na tajňačku komunikoval se studentama v jakémsi pelu toho kabinetu a že já jsem byl třeba u Šejna nebo u knížáka a takhle to bylo, nebo u Jirky Davida už to bylo trošičku jinačí. A chtěl jsem, aby prostě se udělala nějaká rovnostářtější atmosféra, to znamená, aby se konzultovalo a vzdělávalo a komunikovalo každý s každým, aby se trošičku upotlačila ta pozice toho pedagoga, aby spíš on byl někdo jako moderátor nebo průvodce tím vzděláním toho studenta, aby byl nějakou jednotkou, která není jako za Rakouska-Uherska tou velkou pedagogickou autoritou. To mě vždycky vlastně vadilo už ve škole. A to, na to jsem třeba i narážel u pana Knižáka, že tam to většinou v jeho ateliéru bylo o něm samým. Dával striktní úkoly, takový bizarní úkoly, které vlastně jako vypadaly jako názvy jeho obrazů nebo jeho uměleckých děl. To znamená, že ve výsledku to vypadá tak, že do kabinetu nechodíte, tam se z kabinetu se stane spíš takový sklad těch studentů, který ten se zaplňuje harampádím uměním studentů. Tam byl stůl, na kterým byl opravdu ten pel těch předešlých pedagogů, že jo, tím jsme s Markem, že jo, s tvým kolegou jsme tím pohrdali, že jo, tak jsme tady vůbec nebudeme, to vůbec nemá význam. Vytvořili jsme s Markem kruh, jo, kde všichni seděli jako u kulatého stolu, akorát, že uprostřed nebyl ten stůl, to znamená, že všichni si byli jakoby rovní, ono je to samozřejmě iluze, je to naivní, tohle, to, co říkám, to se ukáže později. Všichni studenti a měla tam fungovat jakási interakce mezi nima všema. To znamená, cokoliv se řekne, všichni slyší. Cokoliv se ukáže v tom středu, tam se položí umělecký dílo, všichni se k němu můžou vyjadřovat. Ne, je to tedy otevřený všechno. I ten ateliér sám je otevřený, měli jsme vždycky otevřený dveře na chodbu, mohl tam kdokoliv přijít z celé školy, mohl se kdokoliv přihlásit i na studium z jiného ateliéru. Já jsem vždycky byl ctitel Bauhausu, takže jsem chtěl, aby prostě klidně architekt, designér, člověk z ilustrace, aby všechny ty ateliéry byly propojený, čili jsem interagoval i. Chodil jsem na architekturu, dělali se workshopy a tak dále, ale samozřejmě člověk narazí na bariéry, které tam jsou. Za prvý
Většina studentů, je vždycky, prosím vás, hrozně těžký, že se paušalizuje samozřejmě. Lidi jsou strašně různorodí, ale musíte mě brát z rezervu, protože když se budu bavit o studentech, není to 100% těch studentů, vždycky je to nějaká výseč. Jo? Takže když se zeptáte, dejme tomu, tak zase uvozovky, máte 20 studentů a zeptáte se, kdo z vás by chtěl kooperovat s architektem? Nadšenecky. Jeden zvedne ruku. To bylo pro mě zděšení, že vlastně jakoby to nebylo jako na Bauhausu, že by všichni chtěli být otevřený. Je valná většina studentů, kteří jsou úplně uzavřený, zajímají se samo o sobě, pouze o vlastní emoce a snaží se schovat někam do rohu ateliéru a nevyjadřují se jakkoliv. To znamená, i když uděláte ten demokratický kruh, zjistíte záhy, že vy komunikujete, já a ten můj kolega komunikují. Ostatní se stydějí, nebo se stydí za svý názory, nebo nějakým způsobem nechtějí by splnomocněný, nebo by plnoprávní součástí toho kolektivu. Vy nakonec skončíte tím, že musíte vyvolávat ty studenty. Říct, hele, nechtěl by si, prosím tě, už si 2 hodiny nic neřekl, se vyjádřit aspoň trochu k práci toho spolužáka. Nic takového samozřejmě jako rovnostářství neexistuje. Z vás se stejně z toho pedagoga stane nějaká dominantní osoba, která žvaní místo, aby mluvili ty ostatní. Jo? Tak to mě samozřejmě mrzelo a to jinak bejt nemůže. To jsem zjistil, že i když se snažíte jakkoliv ty studenty povzbuzovat, aby se cítili dobře, hrozíte dokonce tím, že když se jakkoliv někdo negativně kvůli někomu vymezí, takže bude s váma mít co dočinění. Jo? Když bude někdo někoho dehonestovat, jo? Takže bude mít problém se mnou. Když budete chtít udělat úplně volnomyšlenkářský společenství, tak zjistíte, že ho vlastně svým způsobem lidi moc nechtějí. Že chtějí být vedený za ručičku. Dokonce k těm úkoly. My jsme se snažili úplně zrušit úkoly, protože to nejcennější je na té tvorbě, že vy si vymyslíte tu ideu. Protože já jsem přesvědčený, že umění je o ideích, že není o řemesle. Když jsem byl mladý, tak jsem mi říkal, že umění je řemeslo. Ne, řemeslo je řemeslo, umění je umění. Umění je o přemýšlení. Dobře, děkuju. Petře, jak by si ty popsal výuku ve vašem ateliéru? Tak já se předně musím omluvit za to, že tady není pan profesor Knížák. Já jsem se taky nechal nachytat. Kliknul jsem na facebookovou událost Dominikovu s tím, že uvidím pana profesora a že ho přemluvím, aby se zastavil našem univerzitním nebo školním podcastu po AVU a už se mi stalo podruhé, že jsem ho minul. Takže slibuju, že budem dělat všechno pro to. Využil a nalákal mě na tuto diskuzi a vzhledem k tomu, že my dva asi oborově a politicky stojíme jako na dost odlišných spektrech jako té scény, tak já jsem měl pocit, že mu to dlužím, protože se cítím jako z 90. let být příslušníkem té generace, která prostě dialog jako primárně neodmítá. Pak je tady ještě další zvláštní situace a sice to, že tady sedím dneska vedle Jirky Černického. Já jsem si vždycky myslel, že jsem expresivní a pak jsem potkal Jirku a zjistil jsem, že vůbec expresivní nejsem ve srovnání s ním. Myslel jsem si, že jsem racionální a pak jsem potkal Marka Medunu a zjistil jsem, že dokáže být někdo ještě mnohem racionálnější než já, takže já se tady nacházím v takové schizofrenní situaci jako několika východisek a pravda je ta, že Marek byl kolegou Jirky více jak 10 let na Umprumce a já bych možná navázal na to, co říkal Jirka v tom ohledu, že on tady vlastně mluví o nějaké situaci, která byla na školách 20 let zpátky, to je jenom sednout si do kruhu a změnit ten narrativ, povídání si o věcech, o tom, kde je ta mistrovská figura, jako toho, kdo vede ateliér, jak je škola prostupná. To vlastně dneska už jsou úplně běžný standardy, to, o čem tady vedeme diskuzi. A já k řadě těch otázek, které tady budou zaznívat, nebo které jsou v podtextu toho našeho setkání, mám ještě takový dodatek, že já patřím ke generaci, která se pokoušela jako roztleskávat tyhle ty věci z pozice studentů a teď jako pedagog sklízím jejich konsekvence. Takže možná jsem o něco méně radikální než Jiří v pohledu na současnost. Je to úplně logický, protože se generačně lišíme.
to, co pro Jirku a jeho generaci byla nějaká výzva, jak jako předělat školu, jak si vůbec vypořádat s tou situací, že se tady obrátil systém, režim, to si myslím, že bylo jako podstatné, to hledání vlastně těch 90. možná i 0. let, jak jako znovu uspořádat ty instituce, přetéká i do toho, že my dodnes se vlastně na AVU bavíme o tom v rámci nových akreditací, jak má škola do budoucna vypadat a jaký budete programovat pro příštích 5-10 let. To znamená, a tady bych možná skončil, jakoby to generální, pardon, a my sedíme v kruhu, příležitostně studenty a studentky vyvoláváme, ale máme pocit, že máme jako diskuzi nastavenou. Já se dneska přicházím z klauzurních zkoušek, které probíhaly u nás ateliéru, takže jsem měl možnost i pozorovat plody naší práce, nebo spíš plody práce našich studentů a studentek, a mám pocit, že jako bavit se o umění je dneska už úplně jako běžná věc, že to není jako osobní volba mluvit, nemluvit, ale že to je nějaký standard, který třeba my máme na AVU jako nastavený, nebo minimálně v našem ateliéru. Jo. A jenom bych se přemlouval v rámci té diskuze dneska večer. Tady je taková zvláštní situace, že jsou lidi vně umění a pak je tady tamhle fronta zrovna našich studentů, což je takový zvláštní mix. Takže my budeme asi balancovat někde mezi nějakou odborností, neodborností, dělováním jakých jako veřejných generálnějších věcí, a kdyby to náhodou přepadávalo přes okraje, tak prosím o opravu. Přesně, to je vlastně výzva toho dnešního večera, jo? Že se tady protínají dvě množiny, které vlastně jako mají šanci teda jakoby si otestovat jakoby ty své dva typy diskurzu. Jo? Já bych se chtěl teda zeptat, když se hlásí uchazeč na vysokou uměleckou školu volného ateliéru umění, co je dneska předpokladem pro úspěšné přijetí? Je to ještě talent, nebo ten talent už nehraje takovou roli? Protože byly třeba i iniciativy, které chtěly odbourat přijímání studentů na základě talentových zkoušek, protože třeba talent brali jako něco, co je vlastně jakoby kulturní konstrukt, který je umožněný jen studentům z vyšších ekonomických tříd. Protože mají prostě možnosti od malička rozvíjet v sobě vlohy a díky tomu vlastně mají výhodu. Jo, tak já možná zkusím navázat. Já bych, kdybych měl odpovědět jedním slovem, tak je to celistvost. A opravdu platí to, že zmizela ta doba, kdy se defaultně hlásili lidi ze středních škol, z uměleckých středních škol, to znamená s nějakou výbavou, kdy byli už vlastně proškolení v kresbě, v soše, ale i v dějinách. Škola je dneska mnohem prostupnější v tom, že logicky se přihlásit může úplně každý a myslím si, že ta startovací čára v tomhle tom je jako velmi inkluzivní a současně platí to, že stále je vlastně jako minimálně na AVU velký převis zájmu o studium, zejména v malířských ateliérech, to znamená, že my běžně vybíráme někde 60-90 lidí ročně a do ateliéru, do ročníku se dostávají 2-4 lidi podle nějaký kumulace prostě těch ročníků přes sebe. A to, co vlastně jako naší rolí v rámci přijímacího řízení, je udělat tu jako extrémně nepříjemnou selekci z institucionálních důvodů, udělat to čáro, ty 4 lidi přibližně do toho systému a zahazujete další minimálně třetinu, která z mýho pohledu by měla mít šanci na té škole studovat, protože během těch 6 let se ty lidi proměňují tak radikálním způsobem, že by si určitě víc lidí zasloužilo být v systému, ale možná ten systém by byl příčinnější na to, kdo v tom studiu pokračuje. Což se AVU proti dosavadnímu úzusu rozhodla vyřešit tím, že dělí v budoucí akreditaci studium na bakalářské a magisterské v kontextu toho, že máme dojem, že doba se zrychlila, že prostě někde po 3-4 letech máte mít šanci zrevidovat na obou stranách, jestli na ostatních školách je to úplně a myslím si, že to prostě návaznost právě ještě na ten pojem toho mistrovského ateliéru, kdy se chodilo na 6 let do nějakého osobností a bylo možnost vlastně jakoby rozvíjet ten vlastně v té klauzuře té školy bez nějakých jako větších výkyvů.
Jirko, na základě čeho jsi přijímal studenty? Bylo důležité, jestli mají řemeslnou dovednost, kterou prokazují, nebo to důležité nebylo? No, řeknu možná zajímavou věc, že když jdeme tomu prvních 7 letech, co jsem byl ve škole, tak se nám zdálo, že je hrozně málo lidí, který by si to zasloužili se do té školy dostat. U nás to teda bylo tak, že máme katedru, my jsme tak velká jako vy, co se týče volného umění. Jo, že jsme se vždycky rozdělili na 2 půlky a aby jsme byli co nejspravedlivější, tak jsme udělali spíš týmy. Nebylo to tak, že náš ateliér by byl uzavřený a někoho vybíral jenom třeba já, můj kolega a třeba pár studentů, který nám pomáhají, protože jsme se snažili vtáhnout do hry i ty studenty. Ale byli jsme třeba ještě s Jirkou Davidem, se Salákem a tak dále. Udělali jsme ten tým, aby tam možnost toho objektivního pohledu byla co největší. A ku podivu jsme se shodli. Jo, docela přesně jsme se shodli na těch 3 nebo 4 pro ateliér, který by to měli být. Pak byly ještě třeba další 3-4, o ty jsme se hádali a doporučovali jsme je dalším ateliérům, protože u nás že malba a fotografie vlastně měla nejvíc uchazečů. Jo, my jsme měli taky podobně jako vy. A ty měla snad 100 a fotografie měla snad dokonce i 100, ale na soše třeba měli jenom 15-16, čili jsme potom vyselektovali ještě dalších 7 studentů, který jsme potom se snažili dostat do jiných ateliérů, aby že ty stály za to. No, co se týče kritérií, jenom abych ten začátek ještě dořekl, změnilo se to. Po těch 7 letech zhruba pozvolna se to změnilo a stal se jakýsi jako nepochopitelný zázrak, že začalo být tolik talentovaných lidí, kteří přinášeli velmi dobrý práce, že jsme měli čím dál větší problém, co s nima, protože dejme tomu, ze 70 lidí polovina stála za to. Nevím, čím to je, ale opravdu to začalo být docela, nám bylo strašně líto některých lidí a furt jsme doporučovali, ať to zkoušej znova, nebo ať to zkoušej nějak, jo, protože vy musíte taky mít jenom pár těch lidí. My jsme pak už měli třeba 25, 30 studentů, jo, to se nedá učit, už vůbec se to nedá zvládat, aby to bylo vůbec funkční, abyste věnovali studentu adekvátní čas, aby to nebylo celý k ničemu. Ještě navíc my máme na rozdíl od vás malej ateliér, že Umprunka má menší ateliéry, vy máte hauzy, jo. Takže tam byli už potom studenti naprosto narvaný. Ale pro nás třeba byly důležitý takové věci. Já mám takovou hypotézu, že talent může mít skoro každý, jo, že to není zas tak elitní. Že ten talent dřímá skoro třeba takový ten talent kreslit něco, jo? Nebo ty základní dovednosti udělat, že má leckdo. Jo? Když projde školením a dokázal bych si i představit, že když mi dáte lecjakýho člověka z ulice, takže třeba do 2 do 3 let se dobře nakreslí lepku, jo? Nebo takovýhle věci, že o ten talent úplně nejde. Jo? Jde o to... Tou motivací, proč by to měl vlastně dělat? No, jde o myšlení, zase jde o ideje, jo? Zase jde o myšlení, do jaký míry ten člověk je schopný jako umělecky uvažovat, do jaký míry je poctivý v práci taky, protože jsem velký kritik středoškolského vzdělávání, tam je naprostý handicap, ty lidi, kteří jdou k nám do školy, nebo už jsem ještě byl pedagogem, tak vlastně se učili umění středoškolských uměleckých škol, tak byli v naprostém handicapu, když k nám přišli do prvního ročníku. Jo? Protože se nebyli dostudovaní, protože se bere na středních školách současný umění nebo umění druhé poloviny 20. století se skoro neučí. Jo, učí se tak meziválečný a to ještě v takový velmi klišoidní podobě, takový školomecký podobě. Jo? Takže ten člověk, jako vám říká, spíš takový věci, které skoro řekl bych, nechci říct, že ví každý, ale které jsou velmi, velmi zjednodušený. My jsme pak nutili, aby se on sám necítil špatně, ať si to co nejvíc dostuduje, aby věděl, o čem se vůbec bavíme v ateliéru. Jo? Jo, takže to byl... A teďkon,
tobě přijde člověk a ty vidíš, jestli on tíhne k tomu, aby získal ty informace, nebo nezískal ty informace. Jo? Ty vidíš, že někdo přijde, je velmi, velmi talentovaný, dělá docela dobrý věci a ty se ho zeptáš a on neví základní informace. Vůbec. Dělá to 99% studentů, který přijdu ze střední školy, vy se zeptáte, co dělají, tak všichni řeší své emoce. Každý řekl, já vyjadřuji své emoce. A co vzdělání? Dokážeš analyzovat ten obraz? Dokážeš ho vztáhnout k něčemu z dějin umění? Tam narazíte, absolutně narazíte. Je málo studentů, kteří by to dokázali. Čili my se snažíme stimulovat, aby se pohroužili do studia, který je zanedbaný. Jo? A u koho vidíme, že má tah na bránu, že to bere vážně, a přečte si, dejme tomu, aspoň něco z té druhé poloviny 20. století, tak vidíte, že se někdo zapálí, udělá to a ostatní na to dlabou. Čili pro nás to vzdělání si myslím, že je docela, nechci říct alfa omega, ale na co potřebujete? Máte vynikající, geniální umělce, který neměli žádný vzdělání, ale my jsme představitelé elitních škol. U nás jde o jiný typ jakoby umělce. Máte na jedné straně Picassa, který věděl o Einsteinovi, o Stravinském, já nevím, celý ten kvastý doby toho, co se dělal, o Bergsonovi. A dokázal vymyslet nějaký čtvrtý rozměr v umění. A dokázal, byl trochu negramotný. Dokázal prostě inspirovat celý 20. století. A pak máte Samouka, taky geniálního, třeba Dargera nebo člověka tohoto z toho typu, který je uměním úplně nedotčenej. Neví ani, kdo je to Picasso. A přesto dělá skvělé věci. Jo, a toho Picassa přímo. Jo, samozřejmě, když bude autodidakt, to bude dělat geniální věci, tak ho budu ale furt nutit, aby si dostudovával ty dějiny umění. Aby se k ním furt stahoval. Aby to nebyl... Protože když přijdu já potom k nějaký paní zubařce, a říká, jo, vy jste ten umělec, který... A já taky mám ráda umění. A můžu vám ukázat na mobilu, co jsem tady... Já dělám taky, dělám grafiku. Říká, opravdu, no to je skvělý. Dělá zubařka, dělá skvělý grafiky. Tak to jste... A dělá to líp než mý studenti. Tady se vlastně dostáváme, jo, k tématu, jak si vlastně vede současné umění ve vztahu k současné společnosti, jaké je tam vlastně porozumění. Jo. A jestli vůbec jsou nějaká kritéria, na kterých se vlastně ta společnost shodne, co se třeba týče hodnocení kvality uměleckých výstupů. Protože pokud se bavíme o uměleckém vzdělávání, tak bych předpokládal, že se musíme vlastně shodnout na nějakých kritériích, jak vlastně hodnotit ty umělecké výstupy. Protože přece jenom v rámci toho uměleckého jako vzdělávacího procesu máte takzvané klauzury, což je vlastně, jsou takové jakoby semestrální zkoušky, kde studenti ukazují svoje dílo nebo práce nebo nějaký výstup, na kterém vlastně celý ten semestr pracují. A to samozřejmě hodnotí komise, že? Tenhle klauzurní výstup. Takže tam nastává prostě moment nějakého hodnotícího procesu. Takže bych se rád zeptal Petra tady na to hodnocení, na ty kritérie, jestli vůbec lze jako pracovat s něčím, na čem se shodná jako v hodnocení umění. Okay. Ty jste možná zahlídli, proč se některý studenti nebo studentky od Jirky mohli cítit terorizovaní na tom, co zaznělo. Ale já samozřejmě Jirko znám dost dlouho, abych chápal, jak je to jako myšlení. A pokud jde o to shodu, jako kdo se má shodnout na čem, jo? Já mám pocit, že ty nůžky mezi jako rolí současného umění jako nějakým lakmusovým papírkem jako společenského dění, popřípadě jako oborem, který má zásadní vliv na ty změny, tak ty se jako hodně roztáhly objektivně během 20. století. Možná i z vašich oborů, jak tady jeden druhý sedíte, tak můžete říct, že vlastně naše doba se jako do velké míry specializuje, že si přestáváme rozumět v tom, co jeden z nás každý dělá, využíváme jenom vlastně výstupy těch svých oborů, ve kterých působíme. A mám dojem, že vlastně tak podobně funguje do velké míry i oborově v umění, že já vlastně dlouhodobě na školách pozoruju to, že existují nějaké jako útvary, ateliéry,
mezi kterýma funguje minimálně řevnivost nebo neporozumění v tom ohledu, že některý jsou založený víc intermediálně, multimediálně, některý přijímají víc vlastně něco ve smyslu jako toho rukodělního talentu. A vlastně mám pocit, že to je neřešitelný, nerozlomitelný a ty klauzury u nás probíhají tak, že my si vlastně vedle toho interního dialogu těch pedagogů, který prostě se na tom podílejí a pedagožek, zveme hosty zvenčí a to často i lidi třeba mimo právě jako umělecký kruhy, proto aby jsme byli schopni nějakým způsobem reflektovat tu relevanci toho, co se v té škole děje i z nějaký jiný pozice než čistě z té profesní oborový. Ale jako pravdou je, že současné umění je uzavřené do své sociální bubliny. To, co vlastně vytejká na povrch, tak většinou bývá nějaký skandální zprávy typu Jiří Černický napsal otevřený dopis, ve zkoušce umění se na studenty nebo uchazeče mluví sprostě, aukční rekord toho je... A myslím si, že do velké míry je to nějaké selhání vlastně kritické publicistiky. Je to určitě nějaká konsekvence toho, co se dělo moderně, postmoderně, individualizace každého jednoho z nás. A vlastně odseparování umění od jako určitého společenského diskurzu ve smyslu, jako pořád samozřejmě na té instituci jako zastáváme přesvědčení o tom, že je část nějakého kulturního rozvoje společnosti. Ale kdybychom se jako kriticky podívali na to, jak to fakticky funguje, tak ta distance je možná větší než kdy jindy. A možná taky jako díl toho spektáklu nebo toho, co dřív přitahovalo pozornost k umění, je právě nějaká virtualizace, digitalizace, sdílení jako rychlejch impulzivních obrazů, který přebírají velkou část té pozornosti, která byla dřív jako výhradně spojená s uměním a dneska vlastně se odehrává na jiných platformách. Tady ještě by stálo za to zmínit, že vlastně ty výstupy klauzurní jsou vždycky jakoby otevřené pro veřejnost. Jo, tam se dá vlastně jakoby přijít a shlédnout to. U nás konkrétně od čtvrtka. Teďka vlastně aktuálně, že jo, to Petr šel z klauzur, dneska jsem přímo. Takže to je taky vlastně možnost, že jít se přesvědčit jako na vlastní oči, co se tam vlastně jakoby vytváří. Ale když jsme tady probrali jakoby ten vstup, jo, do toho procesu a trošku jsme přiblížili i ten proces samotný, tak teďka zásadní otázka je, co je vlastně cílem toho vzdělávání. Když se teda ten uchazeč dostane na tu školu a projde tady tím, nechci říct vším, ale tím, co zde bylo naznačeno, tak ten výstup a to uplatnění společenské, kdo pak rozhoduje o tom, kdo je úspěšný a kdo je ten neúspěšný umělec? Tak cynicky by šlo říct, že o tom rozhoduje trh. Já jsem to měl na mysli. Prakticky si myslím, že to rozpoznání je profesní a pak teprve je to společenský nebo to širší. A jsou to vlastně věci, které se nějak vzájemně jako prolínají a podle mě to nemůže být nějak extra jinak. Co se o tom myslí Jirka? No, my jsme se vždycky snažili a měli jsme to dokonce na webu napsané, že naším cílem je komunikovat se studentama tak, aby potom byli úspěšní na tom uměleckém volbišti. Co je to úspěšný? To je otázka. Jo, ty cíle nebo ty kariéry těch různých umělců jsou různý. Opravdu pro někoho je cílem dělat skvělé věci, pro někoho cílem je zbohatnout, jo, pro někoho je cílem prostě vystavovat v dobrých galeriích a dělat věci, samozřejmě, co je to taky kvalitní umění nebo dobrý umění, na to jsou různý teorie, ale já si myslím, že pro mě vždycky byla důležitá, aby se cítil sebevědomně ten student, jo? Aby když vyleze ze školy, věděl zhruba tak, co má dělat, aby nepřestal to umění dělat, protože to je velmi těžký, nežijeme v Anglii nebo ve Spojených státech, kde 90 nebo možná 100% absolventů Goldsmiths nebo takových akademií vlastně má dobrou kariéru, která je úspěšná a živí se s tím, co dělá. Ale u nás je to tristní, u nás je to, já nevím, velmi nízký procento těch lidí, kteří si můžou tenhle ten luxus dovolit. Vím to podle
těch absolventů nebo podle mých kamarádů, mých vrstevníků i předchůdců a tak dále. Je to boj do značný míry pro leckoho, když nemáte to štěstí, že se trefíte jakoby do něčeho, co ta společnost automaticky nebo samozřejmě potřebuje. Když se zase cynicky zeptáte galeristů, tak vám řeknou, že se neprodá dneska nic víc než střední formáty maleb. Když chcete prodat fotku, film, sochu a tak dále, nebo když někdo takový, takovouhle sochu můžete prodat, jako ale velkou, už můžete si vyhodit možná do popelnice. Jo? Takže ten trh je velmi konzervativní a vy, když chcete dělat opravdu experimentální věci, dřív se tomu říkalo, že experimentální nebo inovativní věci, dneska už je to složitější. Když chcete překvapivé věci dělat, tak to máte hrozně těžký samozřejmě. Jo? Musíte umět taky marketing, jo? Jako jsou lidi, kteří můžou dělat ledacos, protože umějí udělat humbuk v médiích, nebo dokážou na svou stranu dostat určitý lidi, kteří jsou movitý, nemusí potom dělat výběrový řízení, dělají si obří sochy, že jo? Po Praze s kamarádama a tak dále, že jo? A tak dále, a tak dále. Čili, jo, my jsme se vždycky jsme se snažili, a je to takovou spousta historek, my jsme se snažili vychovat, ale komunikovat se studentama tak, aby když vlezou jakoby do toho poškolního procesu, aby to byl plynulej přechod. Ideální je, když ten student už vystavuje jako student, jo, a pak už je z něj jako někdo, kdo zcela normálně jakoby vystavuje. Když by to bylo u mě, tak já jsem třeba prodával nějaké věci už na akademii v 5. ročníku. Byli tady lidi, kteří to chtěli a já jsem vlastně se uživil hned jako po škole a mohl jsem fungovat. Dneska je to trošičku, řekl bych, horší, než to bylo v 90. Jo? Nebo když byl Richard Adam, že jo? Nebo tyhle ty lidi, který potom automaticky, já nevím, jak je to u tebe. Jo? No já bych si dovolil nesouhlasit tady. Je to možný, že nemám úplný přehled. Ze dvou důvodů. Zaprvé tady zaznívala nějaká otázka po společenské poptávce, takže já bych nerad jako umění hnal čistě přes jako ten faktor komodifikace nebo něčeho, co prostě... Máme tu i instituce, že jo? Vlastně. Jasně, ale jasně. Ty moc nefungují. Ty nefungují prostě možná proto, provozně nebo jako s výhradama. Proto se jima nezabývá. Na druhou stranu je není možný škrtnout jako z té trajektorie. Ale je to slabý. Je to, není to něco, co by tě nějakým způsobem... jakoby, a pokud jde o ten prodej, tak tam si myslím, že je to úplně obráceně, protože já myslím, že ta naše generace nastupovala na školu v momentě, kdy nebylo vůbec jako cílem se živit uměním, zatímco teď ta možnost se zjevuje velmi jako rychle na té škole, nebo i ten otazník toho, jestli vůbec jo, nebo ne a jak, tak ten si myslím, že jako na stole leží mnohem dřív, než to bylo u nás. A jsou to taky nějaké faktory, které tečou přes sebe, ale pořád trvám na tom, že i ty špatně fungující instituce, které mám jako spoustu výhrad, samozřejmě ne ke všem, prostě tak vlastně vytvářejí nějaký rámec jako toho jako neodstranitelný. Já nevím, kdo tady chodí do galerii nebo nechodí z vás. Možná ta otázka měla být úplně obráceně, co vy jako společnost chcete od umění současného. A to si můžeme třeba říct pak jako v rámci té diskuze později, ale není možný tenhle faktor nějak jako vypnout a říct, že ovšem rozhoduje trh, to tak rozhodně není. Já bych tady Počkej, ale třeba teď byla debata u nás ve škole a říkali teoretici, jestli si myslíte, že my vytváříme dějiny umění, je to blbost. Umění vytváří trh, jako tu dějiny umění vytváří, my jsme v druhém sledu. To mi řekla Bartlová. Tak já bych chtěl věřit, že dějiny umění vytváří umělce a umělkyně. No. Já myslím, že není, jo? Že prostě jsou skvělí umělci, kteří jsou naprosto zapomenutí, kteří jsou na okraji úplně, nikdo se k ním vůbec nedostane, protože nejsou schopní se prosadit, nejsou schopní na tom, říká Bartlová, že je ten zásadní, se prosadit, což je děsivý. Milena Bartlová, tu jsem se docela vyděsil, jo, a já jsem si myslel, že to třeba dělá intelektuál nějaký, jakoby, že když podpoříš, třeba napíšeš článek a tak dále o té věci, že se to stane současný diskurzu dějinu a tak dále. A ona říkala, ne, my jsme v druhém sledu. Ten trh je důležitý. Tak jo? Možná právě tady začínají padat jakési falešné masky a tím vývojem, který vlastně se dneska nastavuje, tak se ukazuje, jakoby, že to kritérium vlastně toho trhu je významnější, než jsme si prostě mysleli, než se ještě myslela i moje generace. Já jsem také vlastně prošel tím procesem vzdělávacím a tady si dovolím trošku jakoby kritiky právě na tohle téma, protože mám pocit,
Respektive takhle, jo, to, co jsem tam zažil, ale i takhle, jak znám vlastně i dnes, jakým způsobem funguje to vzdělávání na těch vysokých uměleckých školách. Že ti studenti jsou taky v jakémsi takovém jakoby chráněném inkubátoru, kdy se často vlastně prodlužuje určitá iluze jakéhosi typu života, který vlastně se snaží o přesný opak, to znamená o vytlačení a vytěsnění těchhle z těch vlastně jakoby tržních mechanismů mimo to vědomí těch lidí. Jo? Přitom vlastně, když je ten trh tak významný, tak je otázka, proč třeba se ti umělci více na těch školách nepřipravují právě na úspěch na tom trhu. Tak já musím říct, trh tě korumpuje. Trh je konzervativní. A ty prostě nemůžeš ho vůbec, jestli se chceš naopak třeba na něm je to uplatnit a být poctivý, jo? Tak ještě se nesmíš nechat korumpovat tím trhem a nesmíš ho brát vůbec potaz. Ale já si dovolím tady ještě takovou teda, když jsi říkal, trh je konzervativní, ale zase se musí říct, že vlastně ti nejbohatší mecenáši umění také prostě podporují ty nejprogresivnější výstřelky. To tak nemusí být. Taky to tak je. No, pojď si na Filipa Morise, který sponzoroval. Ale no jo, ale to seš, ty seš měl tady nejprogresivnější výstavu. Dobře, a kdo to tady takhle dělá? Ne, to já neříkám, jo, že tady a jo, teď. Buďme já říkám, obecně nemusí být konzervativní. Naopak no, může být i velmi, velmi pro progresivní jakoby výsledky umělecké. Já se vrátil, jako zaprvé si nemyslím, že možná existují dílčí tendence k tomu, aby škola byla inkubátorem, jako ve smyslu nějakého safe space. No. My jsme to téma přetřásali v ateliéru poslední měsíc po tom, co od našich studentů a studentek dostala naloženo Tereza Matějčková, která tam přišla ve velmi přátelské atmosféře k nám a odcházela zlomena v pase, protože safe space úplně nenastal, nebo byl jenom pro některé a z různých stran to bylo vnímáno různě. Ale na druhou stranu já si myslím, že vlastně ta škola má fungovat jako nějaký trenažér, ve kterém je možný se zejména plést, jo, a dělat chyby a že je tam, že to je nějaký prostor hájenství, který vlastně jako špatným experimentům jako by měl svědčit. Na druhou stranu ta společenská realita tam venku je tak drsná, že tlačí na to, aby se jako umenšovaly ty chyby už v rámci toho studia. Takže jsou to propojené nádoby. Jako v některých koutech AVU mám dojem, že to je jako tabu se bavit o tom, co bude po škole, jako jak to bude s tím existenčním fungováním neprodávat. Příznakem toho je to, že AVU vlastně po 30 letech jako svý existence od revoluce nemá jedinýho sponzora. A slovy jedinýho. My prostě jsme závislí na poptávce státu, na tom, co nám přijde vlastně v těch dokumentech ze strany ministerstva školství a zajišťujeme to výhradně pro společnost. A ve chvíli, kdy se máme dotknout nějakých společností, tak nastane jako obrovská hadu, jestli tyhle peníze jsou čistý, za jakých podmínek jsou čistý, na co je smíme používat. A vlastně jsme docela pohodlně navyklí používat jako škola v nějakém jako spíš setrvačností. A vlastně myslím si, že tohle jako není možný už předávat těm studentům. Ta prostě takhle jako nefunguje a není taková a je nutný o tom jako otevřeně věřit a já bych chtěl, nebo doufám, nějakým balancu, že je možný o tom vlastně jak fungovat po škole, nebo že nejsou jako nějakým způsobem tabuizovaný. A ještě si dovolím úplně provokativní otázku, která mě už často taky napadla. Když vlastně ten pedagog sám je většinou i vlastně umělcem, který se musí nějakým způsobem vlastně jakoby uplatňovat i mimo, že, tu akademii. Prostě není možné, aby vás živila jako pozice pedagoga na akademii. To prostě k životu nestačí. S ohledem na platové podmínky na AVU to není možné. A zároveň prostě tím, že vlastně to funguje pořád na tom principu mistrovských ateliérů, tak nemůže tam i vznikat jakási konkurence tomu pedagogovi, když on předává vlastně něco ze sebe v té výuce,
A pak vlastně ty absolventi jako často vlastně pracují třeba s podobným typem vizuality, s podobným typem konceptuálního uvažování, no a přitom vlastně se tady bavíme o třeba pořád ještě nějakým, o nějakém originálním uměleckém projevu, jo, který vlastně je pak tím, co třeba na tom trhu může vlastně jako mít výhodu. No tak nevzniká, nemůže tam vznikat takováhle situace, tak myslím, že třeba pedagogové vytvářejí vlastní komunitu. Ekonomické poučky jako jsou o tom, že když jako trh funguje tam subjektů, tak tím víc rostou i všichni ostatní. Jako. Takže mně by přišlo hodně bizarní vidět ve svých studentech nebo studentkách konkurenci. Může to fungovat i obráceně. Dost často vlastně jsou ty jejich přístupy inspirativní. Já třeba musím říct, že jsem vlastně na školu a konkrétně s Markem šel z toho důvodu, že jsem prostě měl už nějakou distanci od vlastního studia, a měl jsem pocit, že to je nějaký jako úplně já to beru úplně obráceně. Mám pocit, že když se nemluví nějaký neobratnosti, než jako ze strachu jako ochraňování se nějakého know-how, přestože já pocházím z ateliéru, kde to třeba bylo předmětem jako jako nějakým jiným parametrem, tak nebo jeden z ateliérů, který jsem prošel. Promiň, já jsem teďka začínal dvakrát asi. No, u nás je to, nebo já jsem vždycky sám sebe se snažil upozaděvat, nikdy jsem sám sebe neprobíral. Jsem zastáncem náročný výuky pro pedagoga, to znamená jde o studenta a pedagog musí být natolik vzdělaný, aby dokázal jakoukoliv polohu v tom umění vykrejt a normálně se bavit se studentem, ať udělá cokoliv, tak se v tom orientovat. Dřív to bylo třeba tak, ještě za komunismu, že byl ten velký pedagog a všichni se podřizovali víceméně ty jeho estetice. Říkám to velmi zjednodušeně. A pardon, já si myslím, že tohle jako systém výuky. U nás je to tak, že leckdo, když sám nechce, vůbec neví, co dělám. Ani nechci, aby to věděl, aby se to nějak jako řešilo. Absurdní je, že bych ho bral jako konkurenci. To bych řekl, že to bych měl odejít ze školy. To prostě nejde. Naopak se snažím toho studenta co nejvíc strkat dopředu, aby se pro Boha uplatnil, aby se nějak chytil, aby uživil rodinu a tak dále. Aby když se, jako jedna z těch palčivých věcí je, že mě třeba chybělo, když jsem ještě u studentů působil, že byli málo pracovitý. Jo? Že třeba stačilo někdy, aby přinesl za semestr 3 kresby nebo něco takového a v pohodě mohl absolvovat semestr. Že? Já jsem říkal, takhle se neuživíte. Jo? Prostě když... Já se uživím tak třeba, že pracuju na 10 projektech a z toho 3 třeba fungujou. 3 z nich, z těch projektů, mi přinesou nějaký peníze. Jako zpět udělám jedno s architektem, najednou prodám něco, ještě tamhle to, jenom, že to musíte být hodně pracovitý. Opravdu, jako já pracuju od rána do večera a vím, kolik to stojí něco upracovat. A vždycky říkali, jak je to možný, toho studenta, že výsledkem tvý práce za semestr je tak málo práce. To je seš v ohromný nevýhodě, protože ten, co pracuje, vím, že oba dva máte talent, jo? Tak prostě se sám sebe handicapuješ. Tady bych se chtěl zeptat. Často jsem měl dojem, že vlastně tím, že ty studenti dostají obrovský vlastně, až vlastně jakoby drtivý, jako prostor pro vlastně jakoby nějakou seberealizaci a práci na tom, co oni sami si vlastně nadefinují hned vlastně od začátku, většinou je to třeba od prvního ročníku, kdy přijdou třeba ze střední školy, kde jsou zvyklí právě třeba dostávat zadání, nebo jsou zvyklí, že prostě výuka je více strukturovaná do menších celků a nejenom vlastně přijdou do toho ateliéru. Ještě bych teda chtěl tady pro diváky zdůraznit, že ateliéry jsou poskládané tak, že tam máte vlastně všechny ročníky najednou. Jo? To není jako když si představíte vysokoškolskou výuku, že, která je po ročnících a každý ročník se učí něco jiného, tak vlastně ateliér je jeden a máte tam vlastně od těch prváků až do těch vlastně absolventů prostředí, jakoby jednu tu třídu, řekněme, jo? Když to takhle přeložím. Ale
když přijde ten prvák a teď se mu řekne, tak tady máš prostě prostor a dělej, co chceš. Jo, tak. Takhle to prostě třeba bývalo za mě, jo, jako když jsem, nevím, třeba vy to tak nemáte, jo, tak já zase nemusí tak být všude samozřejmě. V polovině případů to znamená, že se vůbec nic nestane a ty lidi pokračují v tom, s čím přišli. Nemusí, to takhle úplně není. V druhé polovině nastane totální panika a ty lidi se jako na pár týdnů zablokujou. A já se přiznám, já si vůbec nedovedu představit jako žádný jiný model. Jo? My jako rozhodně s Markem žádný úkol nezadáváme, to tady asi může potvrdit ta část, která je tady od nás. Přišlo by mi to vlastně jako bizarní, protože jestli jako něco definuje ty školy v dobrým i zlým, tak je to vlastně hledání nějakého individuálního programu. Promiň, že ti teď do toho jenom trochu skočím, ale třeba profesor Kvíčala, jehož ty seš vlastně jakoby s bývalým studentem, ten třeba prvákům zadával. Jak si vybavuji. Jak kdy, ono se taky proměňovalo v čase. A já si myslím, že vlastně jako gro té školy je to, aby se ten člověk během těch 6 let dokázal jako postavit na své nohy. A samozřejmě, že když někdo přichází třeba ze školy, kde jako neměl průpravu, tak já nevím, na škole funguje do dneška přípravka, jak kresebná, tak malebná, tak prostě může jako, nebo malby, tak může využít tohohle nástroje. Asi se shodneme na tom, že jako zmizel nějaký kánon, jo, ve smyslu toho, že já nevím, jako prostě, že třeba když přicházel člověk sám na školu a o tom Picassovi věděl jenom něco, tak ale věděl Degasovi, věděl prostě takový základ, dejme tomu, toho západní. Zatímco dneska u těch přijímaček je možný pozorovat, jako že od tohle je úplný odpojení prostě. A i přesto vybíráme z těchto, přicházejí jako lidi, kteří jako jsou schopní studovat, jsou schopní zajímaví umělci. Takže možná bych tu, tam nejde o to, že ty studenti v prváku jsou bez kořenů a nevědí vůbec nic. My tam vememe studenti, kteří už jsou už na nějaký úrovni, jsou vyselektovaní z těch 80. Čili jsou tam lidi, kteří už mají svůj program a my zcela plynule přebereme to, co oni dělají, snažím se jim pomoct. Jo, čili to není dát jim nedat úkol. Už tam přijde, student má ze sebou napracováno a on může zcela plynule pokračovat v tom, co dělal na střední škole. My ho v tom stimulujeme a teď záleží na tom, že třeba některý si to říkal, já už to mám plný zuby, já to nechci dělat, chci dělat něco novýho. Tak je úplně roztrhaný, dejme tomu, jako je bez kořenů a sám chce, aby jsme mu dali úkol. Tak a to není jen tak dát mu nějaký úkol, musíš analyzovat, musíš ho pochopit toho studenta a dát mu takový úkol, který mu pomůže se skonzolidovat. Jo? Čili není to tak, že ti vystřelí z lebky nějaký nápad, jako, nebo nějaký formální blbost nějaká, a ty mu řekneš, no tak udělej tohleto. Jo, musíš se ten člověk, musíš ho nasát, musíš ho pochopit, musíš nějakým způsobem pochopit tu tendenci nějakou, jo, nebo to tíhnutí k něčemu, aby on se cítil dobře, pohodlně. A teďka teda nevede právě tady ten osobní přístup o tom vlastně v té dnešní k bezbřehé liberálnosti, která je bez hodnot a nemá žádné horizonty a rámce a všichni se utápíme v depresi ze svobody a demokracie. Nevede. Aha. No ne, jako to je jedna, jakoby je to jeden komentář, no. ale to potom, že z tohohle prostředí vznikají právě ty nepříjemné situace, logicky právě proto, že tam jakoby nastává úplně jiný charakter toho vyučovacího procesu, než jak by si prostě člověk představoval jako v klasické třídě, kde prostě jsou nějaké lavice, tam sedí nějací prostě studenti a za katedrou je pan profesor, ten tam něco buď přednáší nebo vede seminář, pak se všichni jakoby rozejdou zase do jiných tříd, že tady vzniká jakési jako a priori nutně nějaké společenství, kde prostě jako ať chceme nebo ne, prostě vznikají nějaké bližší a vzdálenější vztahy a dokonce třeba i vždycky to nebo takhle vždycky. Když já jsem vlastně se hlásil na UMPRUMku v roce 2008 a pak třeba jsem stal v FAVu někdy kolem roku 2010-12, takhle nějak, tak vlastně
tak vlastně se vytvářelo jakési komunitní prostředí, které vlastně jako revoltovalo trošku proti tomu, že to vlastně vůbec je nějaká instituce jako školy a tak dále, ale fungovalo to, protože ty lidi vlastně se dokázali nějak respektovat a prostě to prostředí třeba tehdy bylo velmi příjemné, ale samozřejmě jako fungovalo i s tím pedagogem dohromady a nenastávaly tam ty situace, které si dneska můžeme číst třeba v médiích díky vlastně tady kauze Jirky. Jo, něco se proměnilo prostě. Já jsem vždycky na tohle strašně opatrný. Jako samozřejmě přichází nějaká generační obměna. Vždycky se říká, za našich mladých let to bylo jako lepší. Prostě, tady, to, s tím musím v tomhle případě souhlasit. Ty nejmladší, který tady dneska sedí, tak ty to budou říkat jako za 10-20 let taky. Jako jo, a ten svět bude úplně rozpadlej a možná budou mít úplně jiný problémy, protože tady budou prostě vyschlý jako řeky. Nebo to, že ten rozpad je rychlejší a rychlejší. Ta změna. Okay, jo, jako... Já to beru, jak to je. A myslím si, že já, jako, jestli mám třeba na tom svém působení na škole něco rád, tak je to, že vlastně jsme v ateliéru, kde ještě pořád se jako materiálně dotýkáme, že jsou tam plátna, olejový, akrylový barvy, že prostě ta malba je jako že vyžaduje proces, že ty věci nemůžou vznikat jako prostě v řádu vteřin, jako, ale i to, co vzniká rychle a tak vlastně je součástí nějakého jako dalšího procesu. A vlastně to je třeba to, co drží umění. Si jako těžko mohu učit v intermediálním ateliéru ve smyslu toho, že prostě bychom do nekonečna. A myslím si, že vlastně to je hrozně důležitá kvalita právě v tom momentě, kdy jako hodně z té naší reality, včetně debat jo, nebo nějakého otevřeného diskurzu, přechází do toho virtuálního prostoru, který osobněnej a vlastně není možný se v tom poli na ničem proč já tady dneska sedím. Takže já mám rád jako fyzický svět ještě a snažím se vlastně jako z něj vytáhnout maximum a doufám, že tohle prostředí vlastně vytváříme i my v tom ateliéru. Prosím, já akorát vůbec nevím, co s tím dělat a myslím si, že to tady nevyřeší vůbec nikdo z nás. A myslíte si, že se uhájí ten model toho mistrovského ateliéru? Já Dominika, já se musím vymezit, jo. Jako mistrovský ateliér, Tak model... můžeš nahrát nějakou širokou katedru, hlásy, třeba různý modely, tak je to, jako bavíme. Na druhou stranu, jako u nás v rámci toho ateliéru a ne jedno, mistrovský model byl ten, když prostě v době, kdy já jsem u Petra Klíče, tam prostě polovina lidí. Ale vlastně myslím si, že spíš byl tak nějaký jako který se ještě protože mám pocit, že vlastně čtyři dnešní u nás nebo tři tak myslel jsem, jestli se vůbec udrží ten model formálně, nemusíme to brát jako mistrovský, a ten model, že všechny ročníky dohromady, největší těžiště na tom vlastně jakoby společným tam diskuzním fórum. Já tomu říkal jako před dobře 7 lety cestu a vlastně jako oni tam mají se bavíme a mě to nějak jako mnohem líp. Jo. A s každým bavím a vrací se z nějakých stáží jako číslo studentů, že nás jako relativně že máme individuální přístup, který se vlastně stává a právě to, po čem se hodí, že někde pod Prahovej jako mít víc jako tak jeho bylo to víc.
Jasně. Chtěl bych tady ještě otevřít téma, který se tady krásně naváže, a to je ta hierarchičnost, nehierarchičnost, jo. Struktura vlastně i nedávno, nebo já nevím, jaké se ještě funguje, třeba iniciativa Ateliér bez vedoucího, která mohla vznikat někdy, dejme tomu, kolem roku 2014 zhruba. Jo, představa, že vlastně ten vedoucí by neměl být tím vedoucím. To znamená, že ta role vlastně toho vedoucího ateliéru byla pod určitým tlakem a vůbec byla snaha vlastně nějakým způsobem jako odstranit jako by tu hierarchii. Jo? Instituci, která je. Ateliér zjistili, že to není hrazená, že tím pádem spolek rozpustí. Samozřejmě, že tohle, ta disputace o tom, jako kdo je jako nemůžeme jít. Ale prostě ty naše pozice jsou odlišné. Přesně jsou, tak. Jsou humanitární. Tak všichni ale, lidé jsou si... Ano, ale rozhodně máme jako jiný... Není možný jako uhýbat, jo? Ani těm pedagogickým. A tohle si myslím, že se... ...ným způsobem na té instituci zaměňuje, prostě. Není právě tady tadlensta vlastně tento typ diskurzu, který se tam kdysi dostal právě třeba zdrojem i těch problémů, který vlastně Jirka pak se snažil popsat, jako, že to je vlastně nějaký problém s autoritou profesora, jako, protože co jsem třeba pozoroval, tak vlastně v té kauze jako mediální, kdy teda vlastně Jirka, asi jste to zaznamenali, že jak jsem o tom hovořil na začátku, kdy se Jirka tedy vymezil vlastně k tomu jakoby komunikování v rámci školy a proto se vlastně nehlásil znovu do konkurzu o vedoucího ateliéru. Tak jestli právě tady odsaď nepramení ten problém, že vlastně lidé, kteří jsou třeba v prváku, už vlastně nerespektují jako autoritu profesora a jsou schopni vlastně jakoby se vymezovat jako rovný s rovným, byť za nimi jako nestojí žádné třeba profesní nebo i vlastně jako odborné znalosti a zkušenosti. Jo? No. Já jsem to tady říkal předtím, než to začalo, samozřejmě, že ale to je to s tím jako s tím nic neuděláme, s tím jakoby tam není nějaký jako proč si o tom vůbec komunikovat, to je jakoby skoro řekl bych přírodní zákon. Já když to řeknu velmi zjednodušeně, protože jsou to velmi choulostivé otázky samozřejmě, nejdřív řeknu jednu tezi. Když jsem šel do školy, tak jsem myslel, že chci zbourat ten pomník toho pedagoga, jo? Že ten pedagog... Samozřejmě, jak říká kolega, tady je hierarchická, ať chceme nebo nechceme. Já jsem představitel instituce, často se mi stávalo, že ačkoliv já o sobě říkám, že jsem hippík, jo, nebo že jsem takový jakoby pankáč nebo normální člověk, tak to neznamená, že studenti ve mně nevidí jakoby tu veličinu nebo nějakého toho představitele té instituce. Jo. Máte studenta, který přijde, je vyklepaný, že jo, ze střední školy v prváku a udělá si úplně uměle bariéru. My si všichni tykáme se studentama a všichni se ke mně chovají jako k normálnímu klukovi, toho kamarádsky. Ale ten prvák, já si myslím, že to bylo čím dál intenzivnější, tenhle ten pocit, který jsem měl, že ten prvák najednou, je to instituce, jako je to absurdní, že leze do instituci, kterou nenávidí. Jo? Že se tohle stává. Jo? Přijde člověk, hrozně se snaží k nám dostat třeba nějaká Běloruska, jo? Slyší, že my jsme liberální a že se bavíme o umění a že to hrozně intenzivní. Dostane se k nám konečně a vymezí se. Tu první minutu se vymezí. A je prostě, a začne brojit. Říká, co blázníš? Pojď se bavit normálně. Jo? Proč? Tam není žádný antagonismus, já ti fandím. Jo? A ty se snažíš se mnou bojovat. A chováš se jak policajt. Každý mý slovo, který já řeknu, tak ty nějak jako nabouráš. Jo? Já se musím hájit před tebou hned první den, co jsem tě přijal. Proč jsi tak útočná? Jo? Takže se dostává člověk do takový jako zvláštní křeče a pak zjistíte třeba,
že ta holka opravdu pochází ze země, která už jakoby, když přijde do školy, tak je z Běloruska. Že to měla těžký, vy nevíte, co za ní je. Nebo je to holka, která měla v rodině problémy. Nebo kluk, korektní. Někdo, kdo přichází už s nějakýma těžkýma problémy z rodiny a vidí ve mně autoritu otce, který ho třeba mlátil, jo? Nebo který ho nějakým způsobem tyranizoval. Takže vy nevíte, proč je tam tohle stopnutí, jo? A je vám to naprosto nesrozumitelný. Jo? Teď je v dnešní době kladenej na pedagoga ohromnej jakoby úkol, aby byl psychologem, jo? Aby dokázal jakoby citlivě věci prostě analyzovat a jako kněz nebo psycholog pomohl studentovi, aby se cítil velmi konformně ve škole. Hmm. To je obrovský úkol. A třeba já byl v rámci, že mám taky pajďák jako ty, jsem jediný pedagogický minimum, jo? Z pedagogické školy. Jinak tam byli vlastně jako pedagogové všichni amatéři. Hmm. Takže tam začalo fungovat to, že začali znova přicházet pedagogové, začali nás učit. Jo, tak jste se učili o sendvičový metodě, já nevím o čem všem, jo, třeba byli úplně z mýho pohledu teda bláznivý jakoby způsoby výuky, a to říkal, že u nás je to úplně v pohodě, ale jsme byli třeba s Michalem Novotným na Besalelu v Jeruzalémě, tak normálně to byla patafyzická výuka, že přišel někdo, kdo mohl jakýkoliv nesmysl přinést, jo, třeba nevím, kus drátu nebo tenhle půl litr, jo, a to řeknu tezi, že tenhle ten půl litr je normální umění, záleží, jak o něm mluvíte, o tom půl litru. V tom není žádná, jo. Hmm. Ale řekl vám, tohle je půl litr a znehodlám se s váma bavit, jo. A tam všichni kolem mě jako stáli a nikdo nic nerozporoval, zatleskali mu, on se usmál, uklonil a takhle to bylo se všema studentama. Nic se neanalyzovalo, jenom se podporovalo ty studenty. Jenom se jim drželi palce, jo, a snažilo se opravdu radikálně držet komfort toho studenta, aby ten student neměl jakýkoliv jako pocit negativní, jo, nebo něco. Jo. Ale to studium bylo úplně k ničemu. Jo. Tak Petře, co reagoval bys? Jo, vždycky jako nejhorší je, že jako já mám jako ambice věci jako relativizovat, jo? Takže tenhle půl litr je poloprázdný nebo poloplný, jo. A nutně, jako když vystupuje Jirka takhle, tak já mám jakoby ambice se stavět na tu druhou stranu a říkat, že to není tak zlé. Mm-hmm. Co není tak zlé? Je, jako, že tady existuje nějaká představa, že z toho západu jako něco, co uzme umění jeho původní identitu, protože prostě budeme tak dlouho rozmělňovat všechny významy, až se v nich jako rozpustíme. Jo? To mám pocit, že je někde latentně obsažený. Samozřejmě já si všímám, že já si ale jako přichází jiná generace, je citlivější, klade důraz, má jiný vybavení, ale to je prostě stav. Já neučím ani na střední škole, já učím prostě lidi, kterým je 20, 25. A to vůbec jako neříkám teďka, že bych jim jako nadbíhal prostě. Ale my musíme operovat jakoby, já si myslím, že to je jenom společně, co je a já nemůžu jako žít jako v jiný společnosti, ale na jiný. Zásadní, když to takhle zmínil dobře, je jako je to stav věcí naprosto a vlastně máš pravdu. V té škole se to ukazuje možná jakoby znásobeně, intenzivněji a možná nám to ještě ukazuje tu budoucnost, kam to vlastně ta společnost za tím uměním bude směřovat. Ale to, že to ten stav takový je, znamená to, že vlastně se mu máme podřídit v tom smyslu, že teda vlastně jakoby se máme podřizovat té, tak nechci říct nejmladší generaci, ale té generaci, která je v podstatě někde na rozhraní jako dospělosti a mladistvosti. A jako je teda, jako o čem se tu teda baví? Je to teda boj o moc? Vždycky je to máme vzdát. Vždycky je to já si myslím, že vlastně jako fungujou tak, že vlastně jako nepotřebují o to moc bojovat, protože prostě jí jako zabírají, aniž by jako museli být nějaký násilní. Jo? A
Já musím teda říct, že vlastně já ten Jirkův dopis šel prostě do e-mailu od Jirky v nějakém rozdělovníku pro pár jako vybraných lidí asi. Jako měl písmené jako smysl, protože znal jsem trošku zákulisí jako té situace na Umprumce, ale nedokázal jsem mu vlastně jako adekvátně odpovědět jako v tom přátelském prostě, protože jsem vlastně nevěděl co. Bral jsem to jako jeho se tím odcházím. To stále ale Bolonce, protože je evidentní, že tenhle problém řeší spousta lidí, nebo je na něj schopná navázat jako řadu svých otázek, tak se vlastně jako širšího společenského prostoru, kde už je vlastně jako extrémně složitá schoda. Jo? A já jsem prostě alergický na termíny jako boomři, sněhový vločky, prostě důmeři, jako já to nenávidím, jo? Protože mám pocit, že to, teda, že nás to škatulkuje někde, to kde vlastně diskuze. Ano. Já i jo. Používá tak v žertu tak, aby, a myslím si, že už to máme naučený jako vzájemně v tom dialogu, že diskuze. Je to hrozně zajímavé, ale myslím si, že právě tohle, co říkáš, je trošku hřebíček na hlavičku, protože tím, že my uzávorkujeme toho člověka, tu lidskou bytost, komplexní do pojmu boomer, jo, uděláme tu zkratku a uděláme z něj vlastně toho nepřítele, pokud jsme teda jako příslušníky nějaké, jakoby, nějakého toho prostě woke, jakoby té pozice, jakoby té nejmladší generace, no tak my tím vlastně ale jako a priori tu debatu zabijíme, protože my říkáme, toto je nepřítel a bavit se s ním znamená uznat, že to třeba nemusí být nepřítel. Protože ty jsi sám tady zmínil tu Terezu. Terezu? No, Matíčkovou. Která byla u vás ta filozofka, která navštívila tady ateliér na AVU a Petr to tady zmiňoval. No já jako s tím, co říkáš, souhlasím. Akorát trvám na tom, že jako nemůžu zastávat tu roli jako skeptika, že je to jako nemíný, že tak to je, že prostě to nemá nějaký... Myslím si, že dost často přemýšlíme ve dvou kategoriích jako versus nějaký obecní nastavení. A vlastně já jsem jako hrozně opatrný říkat, jak je jako na AVU, protože já znám letitá partnerka je prorektor. Takže to vidím ještě úplně jako šílený gang. A že jako do dílčím způsobem vlastně všichni řeší tyhle ty věci jako a ty pozice jsou odlišný prostě. Já nemůžu chtít od prváka a tady bych se možná lišil od Jirky, jako aby měl věci srovnaný tak, jak je mám srovnaný dneska já prostě. Jo. Takže někdy možná i jako jinak nastavený lidi s jiným jako zkušeností dospívání. S tím vším souhlasím, ale pořád jako sněhové vločky se můžou prostě jako rozhodnout, že teda pedagog se jim nelíbí. Já jsem teďka prostě říkal mi známý, že jako studentka se urazila na vysoké škole, že jí bylo řečeno na ateliéru, že pokud nebude dále nic dělat, protože ona nic nedělala ten semestr, takže nedostane zápočet a tím pádem se jí může studium ukončit. To by člověk předpokládal, že to je normální, že když chodíte někam prostě na uměleckou vysokou školu a na školu jiného typu a prostě nechodíte na seminář, neodezdáte v seminář, nebo nepřijdete na zkoušku, tak nedostanete zápočet a tím pádem buď to s ten předem zopakujete, nebo se vám studium ukončí. No a v tomto případě vlastně se z toho udělalo jakoby ponižování studentky, nebo toho studenta. A vlastně najednou jakoby je ohrožena jakoby role toho pedagoga, když on jenom vlastně vykonává svoji práci, že prostě jako hodnotí jako nic, které v tom, za ten semestr od toho konkrétního člověka vzniklo. To je přeci ohrožující, ne?
My třeba nehodnotíme nic, to se ještě nestalo, ale hodnotíme často málo. Ty lidi dostávají horší známky a dostávají jako jasný signál o tom, že to takhle nemůže pokračovat. A neurazej se, že by si šli stěžovat, že je šikanujete, protože jim vyhrožujete, že toho mají málo. Hele, já myslím, že největší práce ve skutečnosti v mistrovském modelu ateliéru je jako mít nastavený nějaký klima, který prostě jako není na účet jedné nebo druhé strany. Prostě, jo. A je to o psychologii, s tím jako souhlasím. Prostě. Já musím jako chodit hodně daleko za svoji komfortní zónu, dost často prostě. Ale nebo já to s Markem mám, jako věřím tomu, že to mám. Nemůžu a současně ale chápu, o čem mluví jako Jirka, že je nějaký jako korektnost, hyper, je tlak jako na to, jako mít mnohem víc prostoru na rozhodování, odklad, jako nebýt vlastně pod tím nátlakem té instituce, která jako je zajímavý, že když by tohle 6 let dělali lékaři, tak si toho člověka asi nenecháte jako operovat meniskus. Ale my máme jako tak prostě jako a u nás se to stává tohle taky, mě to leze na nervy samozřejmě, protože si myslím, že to úplně špatně. Že mi stydno před takovou, jako dejme tomu právničinou, nebo takovýhle, vím, že to je odlišný, ale já třeba mám pajďák a tam jsme jeli na 300% proti tomu, jak se jede u nás ve škole, to, je to trapný. A u nás se třeba stane, že je studentka, máte týden před klauzorama a ona nic nedodala. A já tak už se naštvu, protože třeba jsem jí to dvakrát řekla, ať a hrozně hodně. Ať aspoň trochu něco malinko přinese ta holka. Jo. A ona týden před klauzorama nepřinese nic, tak říkám, do prčis, už tady dávno něco měla přinést, vednu hlas, podívej, tvoje k***a kupy práce. A ta holka se rozbrečí a ta holka, kterou jí dávám za příklad, mě seřve. Co si dovoluju zvyšovat hlas na tu holku? Jo? A já, že už nevím, co mám dělat. Jsem v je ta vločka. Tady nebo víš, jako musím přešlapovat furt, jako, víš, na nějakých, jako, víš, a vlastně bych nejradši bouchnul do stolu, zazařoval, jo, tady nikdo nic nedělá pořádně, což nemůžu, já nemůžu nic vlastně, jo, protože musím být furt slušnej, musím být furt korektní, musím všechno říkat tak, aby se nikdo nezbláznil, musím furt jakoby nějakým způsobem dělat nějakou takovou úchylnou politiku, jo? No hele, já si myslím, že třeba my z Markem tyrany platíme na škole a přesto je od nás jako strašně složitý odehnat někoho na stáž, jo? Že to je také jako zvláštní protimluv, ale všímám si, že když přicházíme... A taky se vás ale lidi bojej. Jo, tak tam je takový jako občas nějaký zvláštní napnelismus, protože přichází nějaká, já nevím, aura věčnosti nebo něčeho takového. A samozřejmě, že když jsem jako v tom tak člověk znovu správný jazyk, protože já mám pocit, že existuje nějaký gro, ale jako neplatí v podmínkách v každé situaci, že myšle o tom, kolik z toho kohoutku, kdy člověk... A sám jsem se dopustil řady chyb, jako jo. A zejména... ...protože... ...mnohem víc rozjetý vlastně, jo. Tak já jsem jako zbožňoval... ...jsem jako... ...instituci, protože mi to umožňovalo vlastně být jako kriticky bez... A myslím si, že od toho je ta role těch... externistu nebo externisty, který přijde tak ta situace je vždycky jako což ale jako není protimluv proti se, jako. Když jsem odcházel ze školy, tak studenti vůbec nechápali, proč odcházím ze školy, protože jsme měli dobrý výsledky, jo, měli jsme vynikající studenty, měli jsme některý studenti brečeli, že vůbec to nechápu. Když jsem to řekl v té škole, že už nebudu, tak se cítili úplně vykořeněný.
To já jsem odcházel dobrovolně, já jsem nebyl jakoby jako už jsem, jo, já už jsem nechtěl řešit, já to řeknu velmi paušálně, kraviny, blbosti. Já jsem tam od toho v té škole vyřešil umění. Jo, já jsem vždycky, mě hrozně bavilo umění, cítím se jako umělec, vidím v umění jako obrovskou devizu a poslání, jo, pro mě. Ale nechci se jakoby řešit nějaký jakoby věci, které tam začaly převažovat. Jakoby tam jakoby to umění se začalo zatlačovat, umění už vlastně jakoby nikoho nezajímá. Teď nás zajímají ale vůbec katedře. Jo, tam se sešla taková množina lidí, kterým šlo opravdu jakoby o to, aby v té škole to měli nekonfliktní. Já jsem říkal, ale když vylete ze školy, tam to takovýhle nebude. Pojďme řešit věci tak, jak jsou, jakoby opravdu, tam je to syrový, když vylezeš ven, jo, pojďme se na to připravit. Nesnažte se nějaký výhodičky tady řešit, jo. Říkám, dneska je jiná doba, potřebuji mít výhodičky, no tak, ale já prostě jsem šel do školy, víte proč, že jsem chtěl být v realitě. Chtěl jsem být v realitě. Ne v utopický nějaký společnosti, jo, která si pěstuje nějaký komfort. Jo, protože já jsem člověk, který měl dvě děti, který musí uplatit sklady, který musí fachat opravdu od rána do večera, protože ten pedagogický plat je k ničemu. Jo? A když vidím, jak málo ty studenti dělají práce a jak komfortně vlastně přemýšlej. Já jsem pro nekomfort. Jo? Já jsem pro to, aby se rozporovaly věci. A ne, aby byly tendenční. Jo, čili pro mě to začalo být paradoxně nekomfortní ten komfort. Tak jsem musel vypadnout. A zazněla tam zajímavá věc. Je to vlastně znechucení, ale nějakou jakoby malou menšinou studentů. No. A na základě který vlastně ta většina, která vlastně je na opačné straně toho názoru, přijde od toho pedagoga. To se nedá nic dělat. Teď to jsem říkal, když odejdete prostě, a nejde o mě, jde třeba o Michala, protože opravdu Michal byl úplně špičkový znalostně. Tam nejde o to, že třeba zpátu, že se žvaní o tom, že studujeme o tom společenství těch studentů, že ty studenti dávají víc studentům, než ten pedagog, to je vlastně jako i šašík, který ho ani nepotřebujeme. To je úplná blbost, protože třeba ten Michal, to je člověk, který je z provozu, který je mezinárodní a říkal jim takový informace a tak byl vzdělaný a dával jim tolik informací každý sezení, že ty lidi prostě měli takový obohacení, o který mě se ani nesnělo, když jsem studoval. Oni byli úplně u zdroje a hrozně si toho vážili. Nebudu mluvit o sobě. Jo? Pedagog je strašně důležitý, protože mě 56 let mám nějaké zkušenosti. Pro mě je smutný, že jsem vlastně víc nekonformní než mý studenti, tak mě to rozčiluje. Nebaví mě to. Pánové, poslední téma, než otevřeme diskuzi. Budoucnost uměleckého vzdělávání. Jako vůbec přežije jako něco jako umělecké vzdělávání? Protože já mám takovou prostě pesimistickou vizi. Teď nemyslím jako v horizontu 10 nebo 20 let. Teď myslím v horizontu 100, 150 let. Jako prostě predikce, že jako vzdělání něco, co bude pod silným tlakem vlastně. Jako a budou prostě, ta společnost se bude tak rychle vyvíjet v té změně, že budou prostě otázky, zda vůbec to vzdělávání má jako smysl, aby vůbec přežilo. No teď samozřejmě nemyslím si, že všechny obory jako takhle dopadnou, ale přeci jen jako univerzita, to není nic, co tady bylo vždycky a co tady musí nutně vždycky být a obzvlášť jako uměleckého typu. Jo, umění je tady, co člověk vlastně si stal člověkem, ale umělecká škola tady v podstatě není zas tak dlouho. Možná je otázka, jestli za 150 let budou lidi ještě na zemi. tak. A přibližně ze stejnou barvou. Lze odpovídat jako na tuhle otázku, ale jak se tato generace vyrovná s AI? Co to bude? Ne, jako že by to bylo jako budeme zahazovat notebooky a jako lámat desky ze serverů. Což je vtipný, protože vlastně tam ty multimediální vlastně média budou v největším. Ano, ty samozřejmě budou nejvíc ohrožený. Ne, malba. Pozorovat, jak ta technologie vlastně mění trh práce už dneska. Máme auto,
střední management s firem, protože prostě ten je nahraditelný. Máte někoho tomu systému, pak máte ty lidi, kteří dělají činnou práci, ale ta práce jako tu střední vrstvu dneska někam úplně jiným způsobem, nebo ta AI. Něco podobného určitě nějaké jako atak zažijeme na vlastní kůži v rámci jako umění. Vždycky vzdělávání 50 let budeme prostě jako trošku konsolidovaná společnost, ale možná bude víc diverzifikovaný na státní a nestátní, protože já jsem měl teďka v tom podcastu, o kterém jsem tady možnost s Scholastika, s Evženem Šimerou, jako soukromí, tak jsem to považoval za absolutní blbě. A Evžen dneska jako má školu nebo kolem něj, která je jako minimálně na tom jako středoškolském nebo VO. Je tam ta svoboda jako toho, že člověk si zaplatí a za ty peníze odebírá něco jako kráceným režimu. Je řadě věcí, které jako my si na té škole neklademe, protože je to velká instituce a neumí se a jako řadě trvačná. A já věřím, že vlastně i ty problémy, o kterých tady mluví jako Jirka víc intenzivně než já, tak se taky budou transformovat jako nahoru. Jako za sebe já bych jako řekl, že se nenacházíme v tak extrémně jiné situaci, než jak to třeba vnímali podle mého moje učitele 20 let zpátky. Jako změnila se jako intenzita toho zvuku, ale jinak je stejný. Já bych si dovolil trošku oponovat, nesouhlasit, protože si myslím, a nejsem věděč, jo, nejsem někdo, kdo opravdu, ale podle mých zkušeností opravdu je rozdíl mezi generací, která je tady teď a která je ta naší v tom, že opravdu ten útok těch médií, těch ohromných informací a od Facebooku až já nevím, co je tak intenzivní, my jsme to nezažili. Opravdu jakoby orientovat se v té, já neříkám, že nezralosti, to není každý, jsou nezralí, jako my jsme byli nezralí. Je to úplně stejná neskušenost, jaká to je. Tam, kde já vidím, jak dejme tomu 100 příšerných informací, tak si vyberu dvě, ale oni to čtou celý. A teď se jim to v hlavě motá se jim to. Počkej, souhlasíš s čím, že za 150 let budou umělecké školy, nebo že ta situace je jiná, ne, že to je, ty se snažíš to, a nemyslím to špatně, teď se to snaží paušalizovat, že je to furt stejný. Já jenom oponuju, že to si myslím, že to... Neřekl. Tak jsem to tak, promiň, jsem to tak pochopil. Okay. Myslím si, že ta dnešní doba... Stejný, ale hlasitost je výrazně. Ale mně se třeba stalo, že nějaký psycholog, který mě nezná, komentoval to, co já jsem řekl a říkal, že je to směšný celý, to, co já komunikuju, že ty mladí jsou furt stejný. A že furt, jakoby ta doba je furt stejná, jsou stejný. Já to vidím jako před očima, já vidím, že není stejná. To já musím souhlasit. Jo, že není stejná. Útok těch informací, které jsou od rána do večera, jsou na mobilu, jo. Je extrémně jako, těžký. Že, když přišel ten Gutenbergův tisk a najednou začali lidi číst, že to nebyla stejná revoluce? Já jsem to nezažil. Ale samozřejmě něco odpadne, něco se... Ale to, co se děje, ty mě neposloucháš. Jestli se mi to líbí nebo nelíbí. Já neříkám, že to není příště. Jako, jestli žiju víc jako ve svých studentských letech. Je to přirozená evoluce, ale já říkám, že oni to mají těžší než my. Já mám na to určitý určitý příměr používám. Když jsme vynalezli drogy typu heroin, kokain, když se nějakým způsobem dostali na trh, tak se dali běžně koupit v lékárně, heroin se dával dětem proti kašli, kokain se kupoval jako prostě, jako když si dneska koupíte energy drink. A trvalo myslím, sociální sítě. Jo? A tenhle ten vlastně typ rozumím, toho jakoby bytí v tom permanentním jakoby vláknu nebo tím tom scrollování. A my vlastně, a tehdy ta společnost až za nějakých, a teď nevím, 10, 20 let zjistila ty negativní dopady toho, co se ze začátku zdálo hrozně super. A pak to musela regulovat. A
co určitě vlastně vzniká jakoby tím, že se dítě narodí a dostane chytrý telefon jako do ruky a vlastně v nějaký velmi, velmi raný věk začne jakoby fungovat na sociálních sítích, je to, že vlastně, myslím si, že tam nastává jako, jako velká diskontinuita paměti, že vlastně něco jako paměť skoro přestává existovat, jo. Vy prostě scrollujete hodinu a pak vlastně nevíte, co se za tu hodinu... Já to řeknu jako... ještě úplně jednoduše, jo. Když si vemu mobil a beru to jako ven, píš obecně, a tam si dennodenně najdu informace typu našlo se nejstarší obydlí lidstva 3000 před naším letopočtem na Malpě. Fascinujícího. Člověk, který to nezná, tak si říká, ty bláho, si řekne, to je zajímavý. Jo? Ale ty víš, že tam je denně miliony turistů a že se to zná už jakoby od 19. století. Jak který idiot tohle mohl napsat jakoby na Facebook nebo na Instagram nebo někam. Tak to nečte, že víš, že je to blábol, protože tam sedí někdo účelově a chce tě přitáhnout k internetu. A chce se... Jo? Ale já vím, že první stavby jsou 12 000 před naším letopočtem, a ne 3500. To už je moje vzdělání, to už je moje zkušenost. Protože jsem tady 56 let, tyhle ty chlapy jsou tady 70 let, nebo tak mají ještě větší zkušenosti a nenechají se rozkolísat takovou kravinou. Rozumíš mi? Ale oni se nechají rozkolísat. Ty jsi rozkolísaný teď, no, jako evidentně. Ale to je můj normální stav. To je můj normální stav. Nesnaž se mě sugerovat, že jsem cholerik. Je to tady... říct. A ten student, který to neví, ten je tím fascinovaný, co vemte, kolik je mystéria jsou, jo? Nebo jsou furt Drákula, jako, nebo já nevím, co takovýhle kraviny se řeší. Já si dovolím ještě úvahu, jo? Co to může znamenat pro umění. Člověk, vy jste to zažili, já to ještě zažil, vlastně stav nudy, stav, že nevím, co dělat a něco vymyslím, to je přece pro umění klíčový stav. Protože já si musím vlastně vymyslet, jako zapojit určitý typ uvažování, abych k něčemu se dobral. Ta sociální síť tohle likviduje. Protože tím, že máte vlastně non-stop přístup k tomu, tak vy vlastně se nedostáváte do tohohle stavu nudy. To je jenom taková moje hypotéza. Jo? Myslím si, že pro umění nebo pro tvůrčí proces to není jako... pozitiv, nebo zabíjí ho to do jistý míry, samozřejmě to můžeme o tom spekulovat. Takže no? Marka Zuckerberga bychom měli na hlavně New Yorkském, na Times Square zlinčovat jako vláčenou kolem země koule v online přenosu a pak to všechno vypnout. No tak my si teprve uvědomíme až za pár desítek nebo no, pár já jsem let. Si, že to všichni víme. Jo, všichni nebo víme. Takhle ještě jinak? Že se k zemi nechováme úplně hezky. A jede to dál a dál ten vlak. Všichni víme, že jestli to tempo budeme udržovat dál, tak bude země, ale nebudeme tady my. A stejně to jede dál. Hmm. Tohle nikdo nezastaví. Hmm. Nikdo nezreguluje ale sítě. A v první řadě povede k cenzuře. A dám příklad ještě. Prostě když se člověk s jakoukoliv závislostí nebo i s nějakými psychickými problémy, který je dneska mladiství, dostane do psychiatrické léčebny a jsou to stavy, které jsou prostě jako velmi vážné, třeba na hranici sebevraždy nebo sebepoškozování. První věc, co udělají, že mu ten telefon seberou. A za odměnu pak mu třeba dají hodinu denně. Já třeba no, mám takovou... Tak nějak to musí souviset, když se to přece... Já mám takovou zkušenost, že já jsem poslední 3 roky ve škole byl největší optimista ateliéru, což je při mý skepsi. Jako úplně... Jo, že tam všichni kňourali v tom ateliéru, že se do toho, co říkáš, do těhle pekel, který si teď naznačil, že prostě tady nebudeme za 100 let. Já třeba s tím naprosto nesouhlasím. Já nejsem takovejhle jako člověk, který by si myslel, že se to, že jsme v posledním jakoby zanikajícím období nebo tak. Možná, že je to tím, že zase jsem starý, a že jsem projel půlku planety a že vím, jak se... Byl jsem v Africe, skoro v celé Africe, v půlku Asie, v Severní Ameriku jsem projel, i v Jižní Americe jsem byl. Po celé planetě vidím, že to zas tak hrozný není. Opravdu, že to, že ty média dělají tak neskutečnou strašící masáž, jo, že mi z toho stydno.
A vidím to a neustále se snažím být pozitivní. Jo? Všichni vidějí, že prostě vymírají, dejme tomu druhy v Africe. Jasně, že vymírají druhy v Africe, ale dějou se tam i pozitivní věci. A tak jim začnu jednu za druhou říkat, tamhle se teď udělal, tam, kde byly vystřílený všechny zvířata v Ugandě, vznikají 3 národní parky. Všechny ty zvířata se dovážejí vodníkam. Podařilo se je rozmnožit. Už tam nikdo je nedecimuje. Velký se tam partějí plachy, aby si se vůbec do toho dostal, do toho národního parku. Nemusíš vidět ani jedno zvíře. Prostě už je to takhle dobře nastavený. Jsou tam chodníky, které se vznášejí nad úrovní trávy a tak dále. Prostě čili turista se ani nedotkne té přírody. Jo? Jo? To, že je tady, to je jasný, proč tady musí být ta negativní masáž. Pro? No, protože musíme zachránit tu planetu. Proto tady musí být. Ale prosím vás, není to úplně nejrozumnější, ta strategie? Zachraňovat planetu? Ne, to jsem neřekl. Já jsem tam masa. Samozřejmě musíme zachraňovat, ale nesmíme se takhle děsit. To je antiproduktivní. Musíme si taky říct, že se s tím taky něco dá dělat. A že leckdo s tím taky něco dělá. Když budeš jenom strašit a mít tyhle ty apokalyptický keci, tak to bude ještě horší. Věř mi tomu. No, já bych to možná upřesnil, to, co jsem se snažil říct. Já netrpím environmentálním žalem, rozhodně. No. Akorát jsem přesvědčený o tom, že ta dynamika, kterou ta naše společnost roste a jako její spotřeba vede nutně k vyčerpání zdrojů. A současně souhlasím s tím, že jako není možný přemýšlet ve smyslu, jako, že to je konečná. A když se vlastně na světě něco měnilo, tak to většinou bylo kvůli nějakým velkým technologickým změnám. Všechny ty hnojiva, které dneska vlastně vyndáváme jako ze zemědělství, tak zachránili Evropu v 50. letech po válce od hladomoru. A my jsme o 60-70 let dál a víme, že to má nějaký dopady na přírodu a snažíme se vlastně jakoby na zacházení s tou věcí změnit. Není to jak s těma sítěma sociálními? To si myslím, že je trošku odlišný. Jo. Je prostě všechno tam teče. Jo. Jako k té digitalizaci, virtualizaci, ten sen lidský je ten Matrix. Vzpomněte si, když jste to viděli poprvé. Jako, já myslím, že tam se chtěli vysvobodit. Jak absurdní máte kabel v hlavě a žijete nějaký idylický. Tak jako o 10, 15, 20 let později jsme strašně blízko tomu, že těch spojujeme jako světa. Jo? A Tomáš Sedláček říká, že vlastně lidem se vždycky ve fikci žilo líp, než v reálném světě. A tam si myslím, že máme jako ambici, tendence jako sklouzávat. Prostě, jo? A já si nemyslím, že média jsou a priori negativní, jakkoliv chápu, že to je jako clickbaitová záležitost, že jako headliny typu jako zítra zemřeme, táhnou. Ale já třeba ty média takhle nečtu. Nevím, strašně bych se rád zeptal těch lidí, kteří tady sedí, jestli to takhle jako vidějí, jo, protože by pak mohla začít diskuzi. Já si nedám mobil a kouknem se, co já nevím, na cokoliv. Na tak, Seznam, jo? Tak necháme to na diskuzi. Pojďme se podívat fakt na internet, jo? Protože to tam já jsem uvidíš. Byl na... Víte, to je úplně šílený, co tam je, ne, denně. Ale jo, a tak to všichni znají, že jo? Všichni máte chytrý telefon, ne, jako... Byli jste na internetu někdo nikdy? To znamená, jako ty všechny generace se jakoby jdou přece s dobou, jako, to je jasný, že akorát, že jiná věc je, když s tím vyrostete, a jiná věc je, když to dostanete. Ve 20, jasně. Ve 30, v 50. V leckém obřeji nový svaly, který prostě jsou schopný jako číst lépe, jako... Ta generace, která na tom vyrostla jako krumpáč, jo? Nebo jako korunku. Nebo jako na prostě. Internetu straší, že to tak není, že budou zdegenerovaný. A strašíš ty teďka, ale... Ne, to teď já říkám, co je na internetu. Tak to je... Úst, jako jo. Teď mluvíš optimisticky ty, ale dočtí se to na internetu. To je úplně mluvit zádu, optimisticky celý večer. Protože já ten půl litr vidím poloplný, než poloprázdnej. No není to nakonec tak, že každý si může najít ten svůj narrativ a ten svět si prostě no, vyložit tak, samozřejmě. Jak se mu to hodí, nebo jak by si to představoval. Jinak to ani nejde, ne? No a není to jedna z rolí umění? Možná jo. Tak, takhle, děkuju moc. Tady zakončujeme to touhle s tou otázkou, kterou můžeme směřovat i do publika. Já moc děkuju našim řečníkům.
Tak a nyní teda můžeme otevřít diskuzi i pro naše ctěné diváky. Tak tamhle se hlásí pánovým první. Já si dovolím poděkovat za velice zajímavou přednášku a navázal bych v podstatě na to poslední téma, který se způsobem vztahuje i k těm tématům předchozím. Jo. Zajímalo mě, nebo upoutala mě otázka ateliéru bez vedoucího, boj proti autoritě a on se to pak rozvine. A navážu to na tu umělou inteligenci, a jestli školy budou v příštích 100-150 letech. No tak někde jsem čet, a ještě bych to rozdělil mezi na euroatlantickou civilizaci a zbytek světa. Jo. Takže pokud se jedná tu euroatlantickou civilizaci, tak jsem to přesvědčen, že ta je v totálním úpadku a degeneraci. A má to vazbu i na to, že vám se rozpláče studentka, protože nic neudělala. Jako vzpomněl bych si tady na Engelse, který říkal, že práce poličtila člověka. To znamená, jestliže pracuji, tak ještě ano. Práce poličtila opici. Tak, správně. A ta práce, každá práce vyžaduje myšlení a uvažování a teď se vrátím k tomu, jako k tomu závěru toho problému. A to prosím vás, a formulujte pak tu otázku. Ano, otázku. No já mám... To je komentář spíš. To je komentář, jo, ano. Já mám spíš závěr, abych řekl pravdu. Tak jako se říká, že za 100 let již nebude třeba pracujícího člověka, protože veškerou práci ve všech oborech, stává se to už vlastně dneska, nahradí stroje. Takže myslím si, že i ta otázka školení nějakých zájemců z těch nezaměstnaných se může školit na uměleckých školách pomocí umělé inteligence. To by v podstatě dneska už vás rozeznal. Že jste nezaměstnaný hnal na umělecké školy? Ne, nezaměstnaný všeobecně. Že jo? Ty lidi budou mít v podstatě tolik volná, že většina těch lidí si bude hrát s tablety a s jíma hračkama a jenom málo kdo se bude snažit pracovat a myslet. Další věc je ta, že takže ty jo, školy tak nahradí třeba ta umělý učitel. Jo? Jo, tak děkujem. Nebo... Ještě doplním. Jo, a dokonce bych řekl, že jsme na hranici, kdy se homo sapiens přestane, nebo bude mít vlastně výhybku na rozcestí, jo? Kde ta většina z těch 8 miliard, kdy se dneska říká, že zlatá půl nebo 1 miliarda lidí, takže dejme tomu, že ty stroje bude muset dál někdo inovovat a to bude úzká specializovaná menšina z té současné společnosti a ta ostatní líná a hrající společnost, ta bude degenerovat a upadat. Tak jo, děkujeme. Teda asi za, tak. Tak se sbírám ještě, zkusím ještě dvě jako otázky, pak se na to nějak zaměřím. Jo, tak já mám otázku na pana Černického a chtěla jsem se zeptat, vy jste měli zadání, máte běžně na klauzury, nebo ne? Ne. A když jste říkal, že vlastně neovlivňujete studenty svojí estetikou ani tvorbou, tak proč na minulých klauzurách pracovali všichni s asambláží? No, jakože to ode mě kopírovali tu asambláž, myslíte? To já nevím. Proč kladete tuhle otázku? To úplně nechápu. Protože ji tam všichni měli a vy ji děláte sám ve své tvorbě. To za prvý si nejsem vědomý, na kterých klauzurách, na těch posledních? Zimní, myslím. Zimních klauzurách. Minulý rok. To si myslím, že tam nebyly sami asambláže ani náhodou. To opravdu ne. Opravdu ne. To je blbost. Já jsem viděla, že jo. A za druhý jsem měl seminář. To jsem měl jako povinnost a to bylo o recyklaci
kde ta asambláž hrála důležitou roli, ale bylo to pro celou katedru. Jo, je možný, že možná si taky pletete ten ateliér. Opravdu, jakoby nekecal, ale mi to jedno. Ale rozhodně u nás nebyly samý asambláže, to určitě ne, ale možná, že tam byl nějaký vliv tohohle z toho semináře a že si ho pochvalovali studenti, ten seminář, protože jsem tam řešil celý dějiny recyklace moderny, od raný moderny až do současnosti. A hodně se to týkalo té asambláže, jak 3Dčkový, tak plošný, ovlivněný všema médiama. Jenom můžete. Ale tady rozhodně u nás nebyly samý pro asambláže. To je pro publikum ještě vyloučit, co je to asambláž. Asambláž je technika, při který doplňuješ, dejme tomu, sestavuješ obraz z nějakých dílů, který může to být vystřihovánky, cizí kresby, můžou to být předměty, může to být ledacos a vlastně je to seskupení nějakých takovýchhle zdánlivě cizorodých entit, který dávají dohromady nový obraz. Já to vím. Dominik se chtěl zeptat. Já jsem to potřeba tady. No ne, tak je to rozdíl oproti koláži. Že jo, no koláž je jenom z těch obrázků, no, tady můžou být i předměty ze železa. Ano, takže to 3D. Že? No může to být i nalepovat. Třeba Švitters není 3D a může to jasný. Já to snad ani nepotřebuji. Aha, vy potřebujete. Tak jo. Já pocit, nechci to, co vy jste tady popsali, to, co se děje v těch ateliérech, tak ono mi to něco připomíná, ale abych nezněl urážlivě, tak si to nechám pro sebe. Ale za to bych se rád zeptal. My teď prožíváme dobu, kdy zřejmě ti mladí lidé, kteří vstupují do věku dospělosti, tak mají před sebou pravděpodobně budoucnost po ekonomické stránce horší, než měli jejich rodiče. Často se vyskytuje jakési duševní postižení nebo nějaká nejistota, no, úzkost ve stále vyšší míře, myslím obecně u populace, nejenom u nás, ale samozřejmě i jinde. A ještě k tomu, tedy, aby ta úzkost měla z čeho vycházet, tak porodnost v této naší společnosti teď momentálně asi 1,6. Čili těch, pardon? 1,48. Možná dokonce 1,48. No. Čili za těchto dost podmračených okolností se v tom ateliéru studenti vychovávají, jsou vychováváni tak, že prostě se musí oblepit co největší vrstvou bavlnky. To mi připadá naprosto nesmyslné tohleto. Doufám, že jsem to neřekl a hlavně by stalo za to zeptat se těch, kteří jsou tam v jezerních řadách, jo, jestli to tak u nás je. Takže jestli můžem teda... Jo, já ještě bych... Můžu? To vychází ale od těch studentů, jo. Tohle. Víte co, já bych nechal zareagovat a potom budete, jo, aby jsme na to nezapomněli. Takže jsme tady měli komentář, jestli teda společnost degeneruje a jestli teda nás čeká ten Matrix, což jsme teda už jakoby docela rozebírali. Jo. A zadání se vyřešilo, myslím, hned, že jo, ta asambláž. A potom pán, no odpovídal, že pan Jirka odpovídal. A potom teda, jestli nastupující generaci čeká ekonomická nejistota, jestli trpí více úzkostí a porodnost, že je nízká, že tady zaznělo. Tak přátelé, máte slovo, Petře. To se týká budoucnosti, že? Aha. Budoucnost nevypadá moc růžově, takže... Pro koho? My to chápem. No, víte, jak vzniknul český stát? Já to tady vůbec nechci pitvat, jako, ale Masaryk s jedním poslancem jako proloboval vlastně jako myšlenku českého státu. Jo. A když to jel do Vídně vyjednávat, tak tam nejel, ale šel tam pěšky. Jo. Tak jenom je fascinující, kam jsme se za těch 100-120 let jako dostali vlastně. To, že nás možná čeká nějaký jako civilizační regres, to asi podle Víta Bárty, podle egyptologa Bárty prostě jako je na snadě.
A on taky ale tvrdí, jako, že vždycky ten, ten pád vede jako k nějakému jako otřepání se a k růstu jako dopředu. Jo? Já na to odpovědi nemám, já jsem prostě jenom umělec a v tuhle chvíli jako pedagog. Ale prostě jako, myslím si, že lidi mají jako speciální schopnost přežít ve skutečnosti. Že jako, jestli ta naše globální společnost přináší něco pozitivního, tak je to taky možnost dívat se na to, jak se žije na místech, které jsou pro život téměř nespůsobilí. A my tady žijeme jako na civilizačním vrcholu, jako dneska, byť se zdá, že ta budoucnost může být zachmuřená. A pak je taky asi dobrý si přiznat, že často se mluví o nějakých 4% jako těch lidí, kteří prostě dělají umění nebo se o tu kulturu jako zaobírá. To číslo neznám, je fiktivní. Ale podobný číslo se používá na ten civilizační vzorek, který opravdu jako tu společnost mění. Jo? Že těch lidí, kteří jako přinášejí ty velké, rychlé inovace, mění vlastně jako nastavení naší společnosti konstantně, není nějak velké množství. A my všichni ostatní se dost často vezem. Jo? A to já to se nechci nikoho dotknout, ale je to spíš taková jako pozice, každý z nás hledá si cestu životem prostě, ale pak jsou nějaké jako momenty, situace, na který vlastně opravdu dosah nemáme, který jsou jako mimo náš jako status prostě člověka jako bytosti, jako voliče prostě, jo, nebo jako příslušníka nějakého politického názoru. A já jako, asi nevím, co Jirko, říct. Tak chceš to jako komentovat? Já bych potřeboval ještě jednu tu otázku, ale no, tak bude zareaguju, počkej, já zareaguju. Jako, no, tady mě zaujalo, že jsme v úpadkové společnosti, že Západ je v úpadku, nějaký regresy nebo degeneraci. To je hrozně těžká. Desetina světa, že? To, nebo celý svět, nebo jenom ten Západ? Desetina světa. Co tě... za chvilku. Teďka máte 8 miliard na světě, půl miliardy v Evropě, nejmen tomu miliarda z Amerikou a Austrálii. Ty jdou do Kelu, ale tam Čína se rozvíjí, Indie se rozvíjí. Ale já to takhle vůbec nevidím. Jo, já jsem třeba byl 6x v Číně a to docela dlouho. Projel jsem celou Čínu jakoby na kříž takhle a byl jsem několikrát i na velvyslanectvích Pekingu a bavil jsem se s našima velvyslancama, jak to vidějí. Jo, prostě ty názory jsou různorodý. Nejsou jenom rozhodně skeptický, apokalyptický anebo úplně konečný. Moje zkušenosti, teď jsem se vrátil asi, kdy to bylo před měsícem a půl z Tibetu, jakoby s takový zvláštním oblasti, jo, kde je neuvěřitelný, jsou poměry. Jako, jo. Je to vlastně docela turistická oblast, ale nevidíte tam jedinýho bělocha. Jo. Uvědomte si, že opravdu, co říká kolega, je pravda, žijeme v úžasné společnosti, o které ani vy si to vůbec nevážíte, protože tam je to horší než v 50. letech v Číně. Sice tam může být pro nějakou elitku ohromný boom, jo, a ty lidi opravdu nevědí, jsou to lidský práva, ani to nepotřebují vědět. Jo. Ty lidi nemají, nikdy nebyli s nima v nějakém kontaktu. Oni žijou v opravdu v bizarním Matrixu. Jo. To je opravdu jakoby... Jako horší než v 50. letech. Prosím? Je to jejich život. Jo, je to jejich život, ale já jsem rád, že jsem v té úpadkové západní civilizaci, která si nemyslím, že je úpadková. My máme určitý handicapy v technologiích, co se týče, dejme tomu, oni jsou 100 let, my jsme 100 let za opicela, co se týče třeba elektromobility. Jo? Tam opravdu, když jsem byl ještě před 5 rokama v Číně, tak už tam všecko jezdilo na elektřinu, a osobní auta už ujeli, já nevím kolik, 700 kilometrů, úplně v pohodě, jo, a my to tady furt řešíme, ty baterie, prostě já nevím jak, jako úplně jak prvobytně pospolné společnosti, že se bojíme ty auta koupit vůbec, tam to mají normálně Číně i rikši na elektřiku, autobusy na elektřinu, je vyčištěný v Pekingu vzduch normálně, jo. No, ale zdaleka ne, to jste tam nebyl třeba 20 let zpátky. Je to jako co tady? Před olympiádou jste, byl jste tam před olympiádou? Já jsem tam byl asi před 3 rokama, tam se nedá dejchat v Pekingu. Ale to je úplně zlatý. Počkejte, tady. Číny jezdí pravidelně asi dvakrát za... Tak to tam, teď tam byl. Jako já nevím, v jakém velkém městě byl, ale opravdu ta elektromobilita je tam rozvinutá, že se Evropě o tom ani nesnilo, jo? To je pravda. Ale asi se ty věci hodně rychle taky proměňují. Ale ono se to sem dostane taky. Jo? Já bych řekl, že to třeba pro mě úplně zas tak není důležitý. Zajímavé. Protože pro mě je důležitý, že nežiju ve společnosti, kde je taková buzerace. To si vůbec nedokážete představit, jaká je tam buzerace. Ale a to tam taková...
je tam taky chudoba, ještě furt jsou tam slamy, ale oni tam za chvilku taky nebudou a ježišmarad, teď jsem byl v Sečuánu, tam je normální bída, nebo je tam taková bída Čendu, trošku jiný od typu. Kde? Čendu. Čendu jsem nebyl, teď jsem byl v Sečuánu a to je tak... hlavní město Sečuánu je Čendu. No, tak... byl jsem... Já bych tady Jirku ještě doporučil na nějakou příští diskuzi... O Číně. Čin-chaj, tak teď jsem byl v takovém límci, který dřív byl historicky tibetský. Dneska se do Tibetu nedostanete, protože musíte mít čínský pas, ale můžete se dostat do historického Tibetu, který je na území Číny. Jo? A to se jmenuje Čin-chaj. A tam je takový obří jezero, který je to mimo ty trasy takový ty hlavní, jakoby čínský. A tam se dostanete k té opravdový čínský společnosti, která opravdu šlape denodenně makají jako zvířata ty lidi. To nikdo z nich nejezdí na dovolenou, nikdo nic nežije, žádný životy. Všichni jsou uzavřený. A Jirko, ale já tady dovolím si připomenout vlastně slova Václa Bělohradského, který vlastně říká, že my si neumíme úplně představit, jaký to je zorganizovat společnost o asi miliardě a půl jako obyvatelí. Nebo já nevím, kolik teďka má Čína, jo, abych jako Ono to je přece jenom něco jiného, než když se organizuje prostě nějakých 10 milionů. Ale já jenom chci na tu úplně Evropu. Jo. Já nejsem nějak zvláštně inteligentní, poslouchám, co se kolem mě mluví. Jo. Teď jsem opravdu o tom na té ambasádě, jsme se o tom bavili s několika lidma, který si myslí, že se o tom něco vědí. Jo, a jsou to ty velvyslanci, včetně bývalého poradce Zemana, jak se jmenuje, teď je ve Vietnamu. Ne. Jak se jmenuje? Co? Kmoníčka. Včetně Kmoníčka. Jo, to je takový věděč, který vám řekne klidně, že my už jsme dávno zase jako 100 let za odpicem a všecko, co je důležitý, se děje v Ázii. To říká Kmoníček, ale říká to, taky se u toho tak jako přiblble uchychtává. Jo, protože je to taková napůl provokace. A vedle toho stojí nějaký náš, teď mají nová, byla výměna v Pekingu našeho velvyslance, a ten říká, že to takhle vůbec ne, to mšíká, že jo, ten jako zábavný mladý, ten jako říká, prosím tě, to je Kmoníček, že jo. Prostě vůbec to není jasný a já si myslím, že jsou ohromný plusy v té naší civilizaci, kterou tady máme, co se týče, já hlavně jsem teda ten člověk, který vzývá ty svobody a to bych klidně byl chudej a svobodnej a tady žádná chudoba není. To si vůbec nedokážem představit, jaký je tady bohatství. Jo, ani náhodou. Teďkon, když se bude revidovat teda minulost koloniální Evropy, co to udělá, až se přijde na to, že to bylo fakt zvěrstvo, co ta Evropa udělá, on už se to ví, jo, ale odserem to i s těma Britama, i s těma Francouzema, ze všema. S těma Čechama. A to se ale... S Čechama, Češi, jako myslíte za... Nebo co? Oni říkají, že Češi z toho, že Belgičani měli kolonie. Prosím vás, ale přátelé, trošku se... do nějakého úplně jiného tématu. Prosím, jak to byste se... to říkal? Já jsem učil Afričany, Azice a tak dále. No. Říkají, vy taky budete platit, vy Češi. Vy jste měli výhody z toho, že Belgie měla kolonie v Africe a vy jste z toho Belgii. Hele, takhle, Jirko, projiň. Já to vysvětlím, jo. V uměleckém diskurzu se odvíjí samozřejmě určitý typ jakoby nějakýho poddiskurzu nebo ideologie, která se snaží právě jakoby být jaksi vlastně na stejné úrovni jako ten diskurs v těchhle z těch koloniálních, bývalých koloniálních mocnostech, jako je Británie a nějaké další země prostě Evropy. A my vlastně jakoby tady budujeme nějakou touhu vlastně to jakoby dohnat tady kulturně, umělecky ten západ tím, že tady jako vytváříme nějakou touhu potom, aby jsme taky byli obviněni z kolonialismu, přitom je to úplná blbost a nesmysl, že jo. My jsme naopak ekonomickou kolonií dneska, jo. Když si vemete prostě, že v Německu má celá společnost třikrát větší mzdy než v Čechách. Jo, od dělníka po vysokoškolského profesora, jo. Ale to je jedno, jo. Takže
mimochodem, tak si zjistěte, co se teďka bude odehrávat vlastně na Benátském bienále, co tam bude reprezentovat vlastně v Československém pavilonu, jakoby Českou republiku, jaký umělecký projekt, a tam máte úplně všechno, že? To je o té vycpané žirafě Lence. A tam ten kolonialismus máte naroubovaný stejně jako ekologii, stejně jako, já nevím, feminismus, stejně jako úplně všechny tyhle ty témata. Jo. Ale to trošku jsme odběhli. Jo. Mě tady zajímala to, co vyzýval Petr tady vlastně, jako, aby to nebylo o nás bez nás. Že? Tady jsme měli prostě nějakou připomínku, co čeká tu nastupující generaci. Tak kdybyste chtěli zareagovat vlastně jako studenti, protože já si třeba velmi cením, že jste dorazili na tuhle tu debatu, takže pokud, protože Petr vyzýval, že jo, nebo... Petr možná nevyzýval, ale byl rozjetý z klauzur, tak neřetělo. A teď už jen zabraňujeme podchodu do hospody. Aha, tak to... Nabízím prostor. Ne, no, já bych si chtěl... Ano, prosím. Já bych se ptat. Vezmu klacek. Jeden poznatek a dvě otázky. Můj poznatek ke studentům je, že to jsou takový, dneska dnešní studenti, takový ubrečený květinky, který... Ve své většině, prosím? Ve své většině. Ano, samozřejmě. Třeba jsem doprovázel tu studentskou stávku a tam byly, očekával jsem různé požadavky a otázky a tam byl krásní studenti, byli inteligentní, byli komunikativní. A byla tam jedna zásadní otázka a požadavek, který mě dostal. A to je, že chtějí psychologi. Tak jsem si říkal, no to jste mrzáčci absolutní. Když potřebujete psychologi, já nezažil, jako má generace a mý děti, že by potřebovali psychologa. Proč psychologa? Se nevyznáte sami v sobě? Tak to je, to je jenom poznámka. A potom mám dvě základní primitivní otázky. A to je... Zda studium se má platit? Já říkám, že ano, má se platit, protože studium je příprava na budoucí povolání a budoucí povolání je o vydělávání peněz. To znamená, ať je jakákoliv škola, má z toho být absolvent, který bude schopen se uživit. A další můj poznatek, jaksi odchodu studentů z uměleckých škol, že drtivá většina z nich se tím nedokáže relevantně uživit. Takže oni dělají umění samozřejmě, ale potom ještě musí mít třeba něco jiného, nebo udělat úplně něco jiného. A to je moje taková kořenová otázka k vám na tohle. Můžete se zmínit samozřejmě o křehkosti dnešních studentů a potom za studium platit. A zda ty studenti, když vyjdou, speciálně teda od vás, když vyjdou, zdá je to příprava na to, aby se tím uživili. Už jste se o tom i tady zmínili. Tak kdo chce začít? Já se moc omlouvám, jo, ale já mám pocit, že to téma křehkosti by asi jako teďka mělo být nějak jako ještě pár týdnů tabu aspoň, protože... To bylo předpadlo. To bylo už, to byla... Já vím, akorát mám dojem, že jako nějaká dostupnost psychiatrické nebo psychologické péče se hodně řeší v kontextu toho, co se stalo jako... na Feldě. A mně se i špatně o tom mluví teďka upřímně, jo? A já budu radši, když studenti budou odcházet jako psychologové a nebudou v hodinách, než když budou střílen po ulici. A možná je to nějaký generační fenomén, prostě, který já nechápu, je mi cizí, ale neměli bychom ho brát na lehkou váhu. A k těm otázkám, já si myslím, že je skvělý, když ten systém funguje jako na obě strany. Když si máte kde zaplatit v uvozovkách nějaký unikátní jako vzdělání, protože se prostě dostanete jako dál. Nevím vlastně, co by to znamenalo v českém kontextu. Často si kladu otázku, jestli kdyby byly umělecké školy u nás jako placený, jak by to proměnilo třeba skladbu těch lidí. Myslím si, že to jako hodně míří naopak k tomu klientskému systému, vlastně, který já jsem zažil v těch státech, že si zaplatíte neskutečně drahý jako školní a splácíte ho třeba, když se nestanete tím úspěšným umělcem nebo umělkyní. Jako já jsem viděl ředitelku Bardu, která vede jako Department of Theory, jako byla to dáma těch 55 let a chlubila se tím, že příští rok splatí školní. Jako. Tak si vemte, jako, jaký ona má příjmy, jako, jak to definuje váš život, po jaký dekády prostě.
A určitě mám pocit, že nejde nahlížet vlastně na humanitní vzdělání a na umělecké vzdělání jako čistě prizmatem toho, jestli vás uživí nebo neuživí. Prostě. Hmm. Ta společnost to musí nějakým způsobem jako zachovávat jako nějaký veřejný statek. Já si pamatuju, v 90. letech bylo strašně složitý se dostat do všech těch oborů, protože tam byly jako mnohem větší převisy, než jsou ještě dneska. Byly ty školy výběrovější, byly kvalitnější v tom, že byly tvrdší požadavky a odcházely vlastně víc jakoby ořezaný lidi, jo? Nebo taky jako víc prostě v kramflecích. To je jako fakt oproti té současné realitě, ale my prostě jako všichni pracujeme s tou dobou s taková, jaká je. Já s tím v podstatě souhlasím. Myslím si, že psycholog je relevantní, že když je ta potřeba, tak proč ne? Je to samozřejmě něco nového, přináší to zase ta doba, zase ty lidi mají jinačí životní zkušenost, no mladí lidi mají jinačí, jsou na ně, já tomu i rozumím, že prostě opravdu já to furt si to spojuju naivně nebo nevědečsky s tím užíváním teda těch technologií, médií s ohromným příborem informací, tak si myslím, že pakliže jim to pomůže, tak je to v pořádku. Jiná věc je, když třeba u nás máme už kolik, 2 roky máme psycholožku, že jo, a docházejí k ním inkognito, jakoby studenti normálně, ale jsou rozlícený, a to jsem byl třeba ve škole jedinej, a bál jsem se vyslovit, protože jsem starý. Tak ty studenti skoro až jakoby nenávistně byli proti, no byl to skandál, že ona jim dává medikaci. Že jim dává prášky. A to psycholog nemůže. To psycholog nemůže. No a to, že namáděla, protože prášky mají vedlejší účinky. Jo. A jelikož já sám používám prášky a chodím psychiatrovi a dlouhodobě trvalo mi 3 roky, než jsem našel takový prášky, které bez vedlejších účinků by mi pomohly, tak vím, jak je to dlouhý proces, než člověk najde na takový mod, který mu skutečně pomůže. Jo. A teď si představte, že jim ty léky nedáte, jak dlouho trvá, když chodíte do nějaký, jakoby se vypovídat do nějakého společenství, čistě na terapii, která je pouze slovní, nemedikační. A celá ta katedra byla proti téhle psycholožce, že jim dává prášky. A já jsem byl sticha a říkal, to já sám tady nebudu propagovat léky. To by byl úplně zasypaný prostě jako negativitou. To se skutečně u nás stalo na katedře, tohleto. A já jsem odcházel smutný, protože jsem nemohl jakoby oponovat. A přitom jsem na straně té psycholožky, ale připadalo mě, co vy, studenti, máte co povídat do té profese holky, která to vystudovala, která se vám snaží pomoct. Jo, to přece není možný jakoby popírat to, že vám může pomoct ta medikace, zvlášť když máte nějakou akutní léčbu, opravdu jste na hraně, dejme tomu sebevraždy, já jsem měl kamaráda umělce, který se chtěl zabít, já jsem mu nahnal prostě k psychiatrovi, který mě pomohl, že jsem měl taky problémy a on mě děkoval za záchranu života, že dostal medikaci, která mu pomohla. V tomhle já vidím problém, jo. Že je to takový to supermanství, teďka všecko má vedlejší účinky, to není to, ona je nemoderní, to nemyslí vážně, že nám bude dávat léky, to je úplně out, jo? Tady si myslím, že prostě si musíme dát pozor, aby jsme nevylejvali dítě s vaničkou, jo? Prostě jedna věc je třeba nadužívání té medikace, co jsem třeba vypozoroval u té jakoby generace kolem, já nevím, 15-16 let. No ale nechme to na té psycholožce. Ale pozor. Ale tam se to jakoby obrovsky jakoby vlastně jakoby zvýšilo, ta četnost. Jo? Ale no jo, ale ta přece ti ta psychiatrička nebo psycholožka nedá víc léku, než je záhodno. Já to nerozporuju teď psychiatrickou, jakoby relevanci psychiatrický vůbec ne. Já jenom chci říct, že ta četnost tu je prostě. Jo? To není to jako nemůže kritika, psycholožka. Není to kritika psychiatru nebo psychologu, není to kritika ničeho, je to fakt. Jo? Ale nesmí to vést prostě k tomu, že jako my to budeme škrtat. Jako ta společnost, jako, která se vydala touhle s tou cestou modernistickou vlastně, tak jakoby vytváří prostě tento typ
úzkostí, poruch, psychických poruch. To není jako o tom, že by to bylo jako vymyšlený. A, jo, to prostě vzniká jako průvodní jev. Jako no navíc, protože to, některá psychiatrička ti pomůže, některá ti nepomůže. Tobě trvá, než najdeš si toho člověka, který to pochopí, než to spolu zpracujete dohromady a najdeš si tu správný způsob. Na těch školách jsou všichni a chtějí okamžitou pomoc a okamžitou pomoc bez medikace. To bych řekl, že je skoro, možná to je možný, ale možná taky vůbec ne. Není to možný, kdy bude diagnóza, tak to prostě možný není. Kde? Jo, já tam nevidím. Ano, prosím. No. Psycholog na škole nerovná se psychiatr. Já říkám, že já chodím k psychiatrovi a že tam je psycholog. Ano, ano. Psycholožka na vaší škole, kde jste učil, tak nemůže dávat komukoliv léky. To je jako, já vám předepsala třeba... To je špatný. Psycholog nemůže dávat léky, to může dávat pouze psychiatr. A pokud paní psycholožka... Může. No já myslím, že nemůže. Paní psycholožka si myslí, že ten člověk by měl dostávat nějakou určitou medikaci, tak má doporučit toho člověka psychiatru. A pokud v tu chvíli se ty studenti cukali, tak ano, to není správně. To jí udělala. Ale musí dostat nějakého toho odborníka, lomeno psychiatra a ne psychologa, protože psycholog nemůže prostě předepsat léky. To je pravda. On může být vystudovaný lékař, ale potom si ještě udělal další specializaci na psychologa, může to být co třeba jeho vedlejší. Jinak já osobně žeru antidepresiva 25 let, jo. No. A vím přesně, o čem je tak, řeč, jo. Ano. Takže jedna věc je blbá nálada, to je jedna věc, co často mývají třeba studenti, a druhá věc je... No nejde. Druhá věc je diagnóza. Jo. A tam potom hledat to rozmezí mezi tím je hrozně složitý. Tak prosím vás, poslední dotaz dáme. Dva vidím, tak paní tady dostane jako prostor. Já bych měla stručný dotaz. Moje představa vždycky byla, že mladí lidé a umělci speciálně jsou rebelové. Mám dojem, že dnešní mladá generace a i umělci jsou ti nejvíc konformní. Máte proto nějaké vysvětlení? Petře, začneš? Tak mě vždycky fascinuje, jak ta generace těch květinových dětí, té sexuální revoluce, té parabole prostě pokračuje tímhle tím směrem. No, já s váma tak trochu souhlasím. Ten pocit bezpečí mě vlastně jakoby irituje v těch momentech, kdy umění má dráždit, má jako vystupovat z nějakých jako najetých kolejí. Bohužel jako za svý jako praxe mám pocit, že by se asi nemělo ani moc institucionalizovat, což je takový jako protimluv proti tomu, že učím na škole. Ale mělo by se to jako držet v patrnosti, že prostě ta instituce umění je úplně stejný než jako umění, který vzniká z nějaký živelnosti. A asi se to snažíme všichni nějak jako balancovat mezi sebou. A možná, že právě proto, že ten jako svět tam venku se zdá tak nepřátelský, tak je dneska jako ambice vyžadovat od umění jako pocit bezpečí. Já to tak jako nemám generačně. Vidím v tom jako řadu jako mezer v tom v té proklamaci, ale jinou odpověď na to nemám, jo? Nebo jako jiný vztah k tomu. No, já bych možná tohle to úplně negeneralizoval, že si myslím, že určitá část těch studentů tíhne takovým psychoterapeutickým způsobu umění, sklidňujícímu vlastně k takovému pro sebe tvoření, bez nějakého kontextualizování, ale pak bezesporu je skupina studentů, který se ráda zarebeluje, anebo jsou část studentů, která rebeluje tímhletím právě. Jo? Právě tím To byste koukal, jak vás to dokáže vytočit, ta konformita. No tak to dělají správně, jo, protože to, tak je to. Máte třeba, je student, relevantně prostě, já jsem měl třeba takovej skandál vlastně, že odešel student, pak to bylo všecko celé, a na Slovensku zase v nějakém podcastu o mě tvrdil, nebo až to byl ještě byl Marek u nás, že my vychováváme kariéristy. Že chceme, aby ty, co vyšli od nás ze školy, měli jakoby úspěšnou kariéru, byli draví a tak dále. To nikdy u nás nepadlo.
Když já bych byl samozřejmě rád, aby byli úspěšní, že jo? Jako, ale že bych to nějak deklaroval a něco nějak, to ani nemůžete, to v tom učitelském procesu nejde, ale ono to bylo tak, že on nepracoval skoro vůbec a přines tak, jako, takový tři kresby, jedno jablíčko, na jednu bylo takový jablíčko, na druhém byl takový domeček se stromečkem, na třetím bylo stromeček s jablíčkama. A teď já si myslím, že to je legitimní, to může přinést, jo, ale záleží, jako, co o tom řekne. Jo. Já se tak koukám na to, nechávám si odstup, já vždycky neříkám hned, dokud nemluví ten student, že jo. A tak no tak povídej, říkej, co tady, jako, co ti myslíš, že jo, a ten říká, já o tom se nehodlám bavit. Jo, o tom, jako, co to je, to jablíčko, se říká, no tak to se komisi nebude možná líbit. Ty budeš chtít, aby prostě, aby si něco řekl, když budeš absolvovat, že jo, budeš dělat klauzury, že jo, a on tak jako povýšenecky, že to není, to není moje starost, že jo, jo, tak se, to já byl z toho smutnej, že jo, že jsem si myslel, že něco z něj vypadne, jo, a rozjela se legitimní debata o tom, jestli je nutný, kterou on se měl na mě otázku, jestli je nutný, aby jsme dělali špičkový umění, jo, jestli by se nemělo dělat obecně jakoby průměrný umění, že jo? A tak já jsem si říkal, doprči s tom, ještě nikdo, a to bylo tak před 2 lety a od té doby je daleko častější, tato, že ta úzkost toho, že z vás každý musí být dobrý, aby se prosadil na trhu, jo? Nebo někde, aby se prosadil, to je strašně úzkostný pocit. A daleko milejší by bylo, kdyby my jsme si doma malovali amatérsky pro radost a průměrně. Někdo miloval motýlky, někdo ptáčky, někdo jablíčka. To nechci skazovat, to je legitimní tendence. To se dělá. Já to nechci platit. Ne, to si nemusí, jo, teď se to dneska i dělá. Nebo si můžete dělat keramiku, nebo si můžete dělat ruční papír, jo. A můžete to vydávat za umění a uvidíme, co se stane. Nebo grafika, teď se hodně dělá grafika. Říkali, jo, grafika je fajn, to řekou, teď byla hodně dlouhá doba, kdy se grafika nedělala. Jsem říkal, hele, ale byla jsi někdy na Holarovi? Jako Holarka, jako Holar, ta, jak se jmenuje, zkus, Holar, kde se zabývá, kde se dělá grafika, jestli jste byli někdy na Bienále, nebo jak se to jmenuje, na Holarovi? Holar, že to mývají někdy v Arelu Pražského hradu, grafika roku, grafika roku, to je sama grafika. A teďkon se u nás na Umprum rozjela taková jakoby vlna grafik po nějaký době. Já jsem říkal, no to ale jako to není nic jako zvláštní. Se dělá jakoby grafiky, si zajděte jakoby na tady listu, na tu grafiku roku, tam máte třeba 5000 grafik. A najednou ta holka, která přišla s tou grafikou, jste viděli tu úzkost v ní, víš? Ona to v životě neviděla, že existuje tady listu kolbiště grafiků, že jich je hrozně moc. Těch grafiků. Ona si myslela, že to je nějaká tendence mezi sebou, ty studenti, že teďko nejde grafika. Říká, no ale ta permanentně jede. To je něco, co tady je prostě od komoušů. Celý komouše to bylo, až do teďka se to furt dělá a organizují se v tom Holarovi. Tak si tam zajděte. Tam ti spadne brada a až uvidíš, tak se ti to zhnusí celý. Jo? Najednou uvidíš to moře těch grafik a prostě přestaneš asi dělat tu grafiku. A říká si to takhle laskavě? No, prostě hubu na špacín, před ní bys, horsem byl strašně milej samozřejmě, já jsem nikdy nebyl vošklivej. Klidně vošklivej. Jo, dobře, takže... Tak, jo. Ale krátkej, prosím vás, dotaz. Já na to mám tuto odpověď. Dnešní generace mladých je zhyčkaná, je zavedená na spotřebu. V podstatě nikdy nic moc... jako nedělal ani v rodině, k tomu nebyla vedená. A jsou to vlastně věci, víte, kdy... No to a tohle paušalizování nevedl. Jak rozdíl... Paušali... Tomu, budeme muset mít ještě jednu psycholožku na škole. Že... No, to, no jistě. Protože studenti rozhodně... Hrajte se, to psycholožky a psychologa... bych je poslal za duchovním, a to nechci tady nějak povídat o víře, jo. Tady se jedná o to, že ten člověk má být pokornej, že se má postupně dopracovat pomocí těžké práce k nějakým výsledkům, nečekat to hned a úspěch hned a ještě dneska. V tom vidím teda hlavní problém dnešní mládeže. Pokora. Pokora.
Ano. Pokora, dřít. Ale tam není nepokora. S dovolením, ale já bych chtěl k tomu říct, že no. Lidské bytosti jsou jenom tak kvalitní, jak jim to umožňují společenské podmínky. Jo? No, my to... prostě, jako, pokud jakoby si na něco stěžujeme, že nějaká generace je taková nebo maková, tak my si ale stěžujeme na ten důsledek a neřešíme tu příčinu. Co je ta... Je to jenom část, je to, je mluvíme jenom o malé části studentů, nejsou to všichni dobře, studenti. Dobře, je to určitá tady, jedna tady z tendence. Paní říkala, že psychologů na škole je málo, jo? Tak já bych je poslal za farářem. A to nechci říkat, že je nutím klířek Boha. Jo? Tady se jedná o to, jestli ten člověk, jak je postavený, a jestli ten problém nevnímá komplexně sám sobě a pak ho řeší na veřejnosti a nebrečí nejdřív a pak nedělá. To já bych... To, takhle to myslím není. Oni za prvý nemůžou úplně vnímat komplexně ten svět, jsou mladý. Jo, to bych jim... My jsme byli taky mladý. Ale nevnímal jste to komplexně. Nevnímal jste to. Komplexně ale kdybych byl dneska mladý, tak jste stejný jako to, co kritizujete. Jo, protože to... Jo. Třeba jsem studoval Seneku. Třeba jsem studoval Marka Aurelia. Ono taky je to třeba o stoicích. Jo. Ono to taky o filozofii. Psychologie... Filozofie a tyhle věci, já jsem vystudoval kritiku. Já vím, a říkali jsme si krátký dotaz. No, my už tady přetajeme o půl hodiny. Dneska je tak. Všechno na školách je odbouraný, co jsou dějiny. To je komentář. Já bych je jenom chtěl obhájit krátce, nevím, zase ty studenty, odbouraný. Jo? To není... Dobře. To není... Jedno slovo, jo? To není tak, že ty studenti by nevěděli, proč to dělají. Jo? My jsme zažili dobu docela nedávno neokonceptualismu nebo postkonceptualismu. A oni ty studenti, a patřil jsem k ním relativně i já, který vnímali jako velmi arrogantní, jakoby intelektuálně arrogantní typ umění, vůči kterýmu se, dejme tomu, jsou v opozici. Jo? A, no je to tak proto... vnímají, že by tam měla, že to umění by mělo být upřímný, že by mělo být lirický, že by mělo být čistý, že by mělo být takový a vlídný, že by mělo být relativně srozumitelný. To má všecko logiku. Tak jim to nevyčítejme, jo? A nemysleme si, že tam není kvalita. Akorát je nutný o tom jako diskutovat a někdy prostě taky tomu dát. Já si pamatuju, když jsem byl za komunismu, byl Komárek, jako byl v každém díle byl Komárek. Já jsem to nenáviděl, protože to byla jako drsná komerce, takový jako skoro jako poetický vymývání mozku. A teď vidím, že to ty studenti dělají, ukazují jim Komárka a oni koukají na Komárka, ježiš, to je krásný. Ale mají v té hlavě něco jiného. Tam, kde já jsem to nesnášel, že jsem viděl to komunistický establishmentoidní umělec a viděl jsem, že za hranicema je boys a já nevím co, avantgarda, jo, tak mě to přijde úplně regresivní vymývání mozku. Jo. Ale teď je to jinak. Jako je tady ten Komárek znova, jsou tady ptáčkové, jablíčka, všechny tyhle ty věci a je to z jiného důvodu. Tak Petře. Já si nemám žádný dramatický závěr, já prostě jenom celou dobu přemýšlím o té jako jednotce Petr Dub, o jednotce Malba 4, o jednotce AVU a pak o nějakém jako širším společenském kontextu a myslím, že jako člověk by měl být jako předvědomý a rozlišovat jako ty různé pozice a ty různé momenty, ve kterých vystupuje za koho a kde má co váhu a přitom zůstat konzistentní. Tak jo, tak já děkuju moc našim hostům. Jo, byla to vyčerpaná debata. A děkuju i vám, že jste dorazili a budu se těšit, že se snad tady potkáme někdy příště při další kulturní... No, to taky, že se jako tak spolek má spoustu aktivit, ale tady kulturní fórum bude se snažit o nějaký typ konfrontačních debat, jo, protože ta debata jako taková je podstatná, protože já mám pocit, že to, co mizí z toho prostoru, a tady to zaznělo, je prostor pro tu debatu, kde se i může nesouhlasit. Jo. A nám se povedlo něco unikátního. Jo. Tím, že prostě tady máme různé typy generací z různých jakoby společenských
okruhů, jednotek, instituce, tak to je něco, jako co dneska už jako je vzácný. Takže toho si vašme, to já jsem rád, to se podařilo dneska. Jo? A může za to každý z vás, že se to podařilo, kdo jsem dorazil. Jo? Tak děkuju. Rozumíte se, to je všechno hezký, ale k čemu jsme tady dospěli? Dospěli jsme k něčemu. Že jsme se vůbec potkali a mohli jsme spolu nesouhlasit. A to je víc, než se může na první pohled dneska zdát. Tak teď je to první akce. No. Jste se přišel, že jsou tyhle otázky všechny vyřešeny? Ne, že něco. Jo, že něco. Tak ale jak nějak jsme to docela odevřeli. Tak jsme se lhali. Ale osobní setkání má samozřejmě velkou cenu. Ale já nevím víc, než když jsem sem přišel. Jo? Tak to je mi osobně líto. No mimochodem, jestli já si něco pamatuju ze školy, takže velká část těch věcí, které probíhaly, mi začala docházet až dlouho po té škole. Tak jo, tak děkujeme. Děkuji.